jinak, kdybyste chtěl říct pár slov k těm prdům, tak můžeme říct k našim organizátorům. Ne, já nechci, já si že to pár připravuje, protože já teď to zase máme vysvětšení. Dobré odpoledne, dámy a pánové. A já bych vás tady rád uvítal v novém roce a tak, jak bývá nejen zvykem, ale je to také jako nepříjemné, bych vám do toho nového roku popřál vše nejlepší úspěchy a se splní to, co si přejete, aspoň z části. A uvítám vás tady, ještě než vlastně začneme, tak bych vás rád případně pozval na 20. ledna tohoto roku, kdy proběhne setkání nevládních organizací zastoupených v Radě vlády udržitelného rozvoje a jejich komisích. Já mám tam Pavla Šremera, který to svolává. Odehraje se to tady, v této budově na 313, nebo je to tak, říkám to, no, na 313 a měly by být teda tady nevládky ze všech těch třech sfér, to znamená jak environmentální, tak sociální a tak i ekonomický. Takže je to takový první pokus, kdy nám jde o to, aby se ty nevládky trošku nějak koordinovali při tom působení ve udržitelnému rozvoji. Pozvánka, abyste si to nemuseli zapisovat, bude na webu www.stus.cz. Doufám, že se mi tam povede dát dneska. Kromě toho bych vás rád pozval na za měsíc na další naši besedu, která by měla být, jejím tématem by měla být vlastně komunitní práce, komunitní účast a podobně. Máme tady takové asi tři témata, jedno z těch jsou komunitní zahrady, druhá věc jsou, doufám, že se nám povede i pozvat někoho od aktuálního tématu komunitního obsazování jaksi domů, to znamená toho squattingu a to, co se snažilo na Praze 3 vytvořit jakýsi komunitní centrum klinika, kde tedy došlo, zvýraznilo se to těmi určitými boji s policií, ale je to, myslím, velmi zajímavé téma. A třetí část, jsme říkali, že bude, guerilla gardening, to znamená jaksi zahradničení na divoko. Takže to by mělo být v úterý 3. února. A to je asi všechno teďka. A tím už máme možnost zahájit dnešní besedu. Dnešní beseda se jmenuje tady velice učeně optimalizace vojenských újezdů z hlediska udržitelného rozvoje. Také se tomu slyšel jiný název, který z toho říkal přechod vojenského újezdu Brdy do civilu. V každém případě si myslím, že je to velmi zajímavé téma, protože měl jsem možnost ten vojenský újezd Brdy navštívit někdy, když bylo takové hezké počasí a je to tam, kam se ještě dneska nemůže, velmi zajímavé. Takže myslím si, že se dneska tady o tom dozvíme z úst povolaných, jak to tedy bude, kdy tam budeme moct jít, jakým způsobem bude ta krajina tam udržovaná, aby se využilo toho, že vlastně sice se tam někde, jaksi byly ty dopadové plochy, které jsou teda jaksi řádně zdevastované tou vojenskou činností, ale většina území těch brd je vlastně dobře udržované a lesy a nebo prostě území, které mají vysokou biodiverzitu, tak jakým způsobem se to bude dál pokračovat. Ale já už tomu nerozumím, takže já tady přidám Karlovi Jechovi, který to dneska moderuje, aby řekl více odborného slova. Dobré odpoledne, děkuju za slovo. Já na začátek musím pronést jednu omluvu. Z avizovaných hostů a panelistů se omlouvá doktor Ivan Makásek ze zdravotních důvodů a tím tomu přeji hodně zdraví a aby se rychle dostal do formy
Já bych vám rád představil majorku inženýrku Magdalenu Dvořákovou z generálního štábu armády České republiky, která bude mít první prezentaci, která se bude týkat toho, co vlastně bylo důvodem k tomu procesu optimalizace vojenských újezdů. Druhým hostem je pan poslanec Ivan Gabal, který byl zpravodajem návrhu zákona o zrušení vojenského újezdu Brdy a změně hranic ostatních vojenských újezdů v poslanecké sněmovně. A třetím hostem bude pan náměstek Dolejský, ředitel sekce ochrany přírody z Ministerstva životního prostředí, který přislíbil účast, poslal prezentaci a doufám, že je někde v pražské zácpě na cestě a že v průběhu dorazí. Já jsem Karel Jech, abych předešel dotazům o své nepodjatosti, tak dopředu oznámím, že jsem zaměstnance ministerstva obrany druhým rokem. Nicméně už je po pracovní době, nemám kravatu a nejsem tady služebně. Takže tolik asi na úvod a poprosil bych Magdalenu Dvořákovou, jestli by mohla začít s prezentacemi. Dobrý den, ještě jednou, já tady na rozdíl od svého kolegy tu kravatu ještě na sobě mám a jsem zde služebně, takže zde budu vystupovat jako zástupce za generální štáb a ráda bych vám doufám krátké a nerozpovídám se příliš prezentaci, představila náš návrh zákona na úpravu vojenských újezdů a vysvětlila záměr. Čekám na obrázek. Tak rád bych uvedla důvod, proč tady mluvím, nejenom, že pracuji v rámci armády České republiky na generálním štábu AČR, ale zároveň jsem místopředsedkyní Komise pro optimalizaci vojenských újezdů a od roku 2011, kdy vznikla tato komise, pracuji na programu, na harmonogramu přípravy činnosti naší komise pro to, aby se náš cíl návrhem zákona, který bude doufejme schválen, stál v rámci harmonogramu v příštích dvou letech. Tak. Poprosím, jestli můžu klikat sama. Tak, prosím, na první slajdu, nebo v rámci mé prezentace bych vám nejdřív chtěla říct současný stav. Koukám mezi vámi, asi nějaký odborníci na slovo vzatí budou, ale nevěděla jsem přesně, jaké složení tady obecenstva, takže budu postupovat od toho obecného ke konkrétním věcem, takže se omlouvám, pokud uslyšíte něco, co víte. Takže současný stav vojenských újezdů armáda České republiky, jich má v současné době 5. Na mapce vidíte, jak jsou rozmístěny po České republice. Jsou to vojenský újezd Boletice, Hradiště, Libavá, Březina a Brdy. Dohromady tato plocha vojenských újezdů tvoří 1,7% území České republiky, což při naší analýze teda a porovnání se sousedními státy je poměrně dost nadprůměr, protože obecně v rámci Evropy je to kolem 0,5%. Není to ten hlavní důvod, proč jsme se rozhodli, aby jsme se mohli rovnat našim sousedům, ale je to takový ten standardní vývoj před další desítkou let. Jsme měli ještě tuším 8 újezdů a předtím ještě víc újezdů. Myslím, v roce 92 byly zrušeny 3 újezdy, možná se to omlouvám se. Každopádně jeden z těch zásadních důvodů byl takový,
se budu o tom mluvit konkrétně na dalším slajdu, ještě dopovím tu genezi k tomu současnému stavu. Vojenský újezd je zvlášť vyčleněným územím pro potřebu obrany státu a byl zřízen zákonem 169 z roku 49 o vojenských újezdech. V současné době jsou újezdy řešeny zákonem 222 z roku 99 o zajištění obrany České republiky, kde je část 6, přímo se týká vojenských újezdů a náš návrh zákona vlastně bude upravovat tuto část zákona 222. Z hlediska členění státu samosprávných celků se dělí stát na kraje, okresy a v něm na obce a vojenské újezdy. Proto změna vojenských újezdů musí proběhnout zvláštním zákonem. Děkuju se na další slide. Tento slide je jiným porovnáním proti mapě, je to tabulka. Ráda bych vás upozornila na tu druhou část, nebo tu prostřední část tabulky, kde je porovnání rozlohy vojenských újezdů proti výcvikové ploše vojenského újezdu. Ráda bych vysvětlila, že pro mě jako vojáka je to významný rozdíl. To, co je ve vojenském újezdě, je vlastněno státem, tedy ministerstvem obrany, a je v hospodaření buď to ministerstva obrany nebo vojenských lesů statků. Tam, kde je výcviková plocha, tam provádí výcvik armáda. V ostatních plochách, což můžou být lesy, pastviny a další plochy, působí vojenské lesy statky. Proto je řádek čtvrtý, kde je uveden vojenský újezd Brdy, červeně vymezen. Abyste ten kontrast té výcvikové plochy ve vojenském újezdě Brdy si mohli porovnat proti celkové ploše toho území. Je jasné, že to je výrazně proti ostatním menší plocha výcviková a ještě bych ráda uvedla, že vojenský újezd Brdy je ten nejzalesněnější a v rámci jeho plochy, ty výcvikové plochy, kde my můžeme cvičit, jsou roztříštěné a malé a pro naši potřebu poměrně složité k výcviku. V současné době, tak jak se vyvíjí výcvik, vyhledáváme spíše plochy, které jsou větší a umožňují nám proto větší prostor pro větší skupinu vojáků, pro ten soustředěný výcvik, což je nejenom třeba jako například vojenský újezd Brdy, kde je primárně určen pro dělostřelectvo, ale jako například Hradiště, Libavá a Boletice, tam jsou ty plochy výcvikové větší a komplexnější a jsou určeny proto pro výcvik vševojskový a ten komplexní výcvik, jak jsem zmínila, tedy všech vojsk, které armáda má, může tam cvičit současně nejenom dělostřelectvo, ale samozřejmě ženisté, letectvo a všechny druhý vojsk, které máme naraz. K vojenskému újezdu v Březina, který je jako vojenský újezd nejmenší a má také, když porovnáte s ostatními, poměrně malou výcvikovou plochu, je pro nás výcvikovým prostorem velmi důležitým, protože zde probíhá základní a zdokonalovací výcvik profesionálů. A je to vlastně vedle vojenského útvaru vojenské akademie. Tak, přejdu na další. Teď bych ráda zmínila tu genezi rozhodnutí nebo stavu řešení optimalizace vojenských újezdů a návrhu zákona. Ráda bych uvedla na úvod, že je to uvážené a promyšlené rozhodnutí. Ač můžu vám připadat poměrně mladší, tak v armádě jsem mnohem déle než pan Jirek. Ve všech těch vojenských újezdech jsem mnoho... I kdyby jsme to sečetli, pořád jsem déle. V těch vojenských újezdech jsem cvičila, takže vlastně pochýři krví a všem možným jsem tyto újezdy otestovala. A na tomto procesu se podílím velice, velice aktivně od roku 2011. Takže to, co říkám i v s tou souvisící historií předem. Je to opravdu z mé strany mnoho hlav
se nad tím zaobíral. Vlastně šla bych do roku 2010, kdy byla zpracována poslední verze, ne první, ale poslední verze, ta aktuální komplexní analýzy vojenských újezdů, posádkových střelnic a cvičišť armády České republiky. Ta úvaha o tom, že by měly být optimalizované újezdy, je tady neustále v rámci rezortu a v rámci armády průběžně zdvihána posledních 20 let, tak jak přišla profesionalizace armády, jak se snižovaly počty vojáků, jak jsem zmínila při té předchozích slajdech. V roce 1993 naše armáda měla 115 tisíc vojáků, dneska v roce 2015 jich máme méně než 20 tisíc. Pokud v roce 1993 jsme měli 5 vojenských újezdů a máme je i dnes, je to v podstatě, když jsme to spočítali, k tehdejšímu poměru 1,1 hektaru na vojáka v roce 1993 a dneska má téměř více než 5,5 hektaru na hlavu, ten jeden voják. A tím beru všechny od logistů, finančáků, personalistů až po toho vojáka, který tam opravdu cvičí. To je rok 2010, v roce 2011 byla zpracována Bílá kniha, kde je ta první zmínka o tom, že by měla opravdu konkrétně proběhnout optimalizace vojenských újezdů a je tam řečen nějaký rámec. V roce 2011, koncem roku 2011, s tím i tehdejší ministr obrany pan Alexander Vondra vystoupil na veřejnosti, že tento záměr redukovat vojenské újezdy je. A potom postupně všechny vojenské újezdy oficiálně navštívil spolu už se s těmi zástupci armády, byl tam buď to náčelník generálního štábu nebo jeho zástupce a pan Vladimír Kazatel, který byl jmenován jako předseda Komise pro optimalizaci vojenských újezdů. A na tato jednání byly pozváni jak obyvatelé vojenských újezdů, tak okolní starosté a zástupci krajů, kterých se nevěděli, že v rámci toho našeho harmonogramu činnosti, protože jsme věděli, že to nebude proces na základě rozhodnutí náčelníka generálního štábu nebo ministra obrany, ale že musíme vyzvat teda k tomu, aby ty rozhodnutí, které jsme přijali, byly diskutovány s lidí, kterých se to konkrétně týká. V roce 2012 pak vláda České republiky schválila náš návrh ministerstva obrany redukovat a začít pracovat na tom harmonogramu, který jsme si navrhli. Vznikla také komise, která byla rezortní a poté se stala mezirezortní, protože samozřejmě, jak jsem říkala, není to jenom o těch lidech v újezdech a rezortu jako takovém, ale museli být přizváni ministerstvo financí, ministerstvo vnitra, ministerstvo pro místní rozvoj, ministerstvo zemědělství, životního prostředí, mluvám si, se už opakuju, ale například třeba v Brdech, když jsme jeli představovat ten záměr zrušit vojenský újezd, tak tam byl s námi i ministr životního prostředí, tehdejší pan Chalupa, který spolu s ministrem obrany Vondrou deklarovali, že v rámci řešení optimalizace vojenských újezdů bude brán v potaz i ochrana přírody a jeho kontinuita. Ten náš návrh přednesený vládě, už jsem to tady naznačila, bylo zmenšit 4 vojenské újezdy, které 3 z nich nabízí vševojskový výcvik pro armádu. Jeden je specifický tím, že je konkrétně určený pro zrekrutované vojáky a pro navyšování jejich potom následné profesionální odbornosti a potom zrušení toho 5. vojenského újezdu Brdy, který v rámci z pohledu celého rezortu byl nejméně využíván a do budoucna také by byl nejméně využíván, protože má svá specifika a to, jak když jsem zmínila, malé výcvikové plochy, které jsou rozdrobené v prostoru, je to velice zalesněný újezd a zároveň cvičiště, které tam jsou primárně učeny pro dělostřeleckou, tehdy ještě brigádu, dnes už pluk, který je v Jincích. Tak,
V roce 2013 byl schválen návrh zákona o zrušení vojenských újezdů vládou České republiky. Potom už přicházím k tomuto slajdu. V roce 2013 v prosinci 2013 byl přijat poslaneckou sněmovnou a připraven do prvého čtení. To první čtení teda se uskutečnilo, jak už vidíte na tom harmonogramu, v březnu 2014, pak proběhlo druhé a nakonec v prosinci třetí čtení. Mezi tím prvním a druhým čtením proběhla poměrně nestandardní dlouhá doba a to bylo v rámci vlastně schválení toho, nebo čtení toho, v tom prvním čtení byla přijata teda prodloužení té lhůty k tomu, aby byl návrh zákona projednán ve výboru pro životní prostředí a ve výboru pro veřejnou správu a ve výboru pro obranu. V těchto výborech proběhla tato jednání, odprezentovali jsme tam, zdůvodnili jsme a závěrem bylo souhlasné vyjádření, případně nějaké vyjádření třeba ze strany výboru pro obranu. Nic již z naší strany jako rezortu ministerstva obrany v návrhu zákona neměnit. Poté v výboru pro veřejnou správu tam byl komentář k tomu, že v rámci zmenšování vojenských újezdů my primárně jako ten jeden z těch hlavních důvodů, které teda podrobně budu zmiňovat v dalším slajdu, vyčleňujeme obyvatele. Na tom předešlém slajdu, když ještě vrátím tady na tu tabulku, poslední sloupec, který je teda taky velmi důležitý, je počet obyvatel. Jedno ze specifikum vojenských újezdů armády České republiky je, že máme obyvatele, kteří přímo bydlí ve jsou trvalé hlášení ve vojenských újezdech a žijou v sídelních útvarech a vlastně jejich starostou v uvozovkách je přednosta vojenského újezdu, což je plukovník a voják z povolání. Snahou bylo tuhle anomálii, kterou v rámci ozbrojených sil v rámci Evropy máme, bylo vyčlenit tyto sídelní útvary, které se nacházejí především v hraničních částech újezdů a buď to je přičlenit tyto sídelní útvary k sousedním obcím, anebo aby vznikly jako samostatné obce. My jsme v roce 2012, tuším, udělali anketu na principu místního referenda, kde jsme obešli všechny sídelní útvary. Nejdříve jsme informovali vlastně, co by to znamenalo pro ty sídelní útvary jako obyvatele být vyčleněn z vojenského újezdu a být přičleněn k sousední obci a nebo vzniknout jako samostatná obec. Pak jsme provedli tu již zmíněnou anketu. Z toho vyšlo, že vlastně vznikne 6 nových obcí v rámci optimalizace vojenských újezdů. A teď, abych to řekla správně, mám to tady uvedeno, tak ve vojenském újezdě Boletice by vznikla jedna obce z dvou sídelních útvarů, a to je Polná na Šumavě. V vojenském újezdu Hradiště by vznikly dvě obce, a to Bražec a Doupovské Hradiště, zase sloučením několika sídelních útvarů. A ve vojenském újezdu Libavá by vzniklo město Libavá, Kozlov a Luboměř nad Strážnou. Ve vojenském újezdu Březina, kde je i to nejmenší zmenšení vojenského újezdu, tak tam těch pár obyvatel, co bydlí, vidíte, jsou tam 4, tak ty budou prostě přičleněni, jsou to vlastně hájenky, kde bydlí zaměstnanci vojenských lesů statků, budou přičleněny k těm okolním obcím. Na základě téhle ankety my jsme teda rozjeli další kolo jednání nejenom teda s obyvateli sídelních útvarů, ale těch okolních obcí a krajů. A vlastně jsme zavedli postupný plán, jsme představili, jak by tohle mělo vypadat, od kdy do kdy. Samozřejmě pro nás je to
projekt, který je dlouhodobý a je jednorázový. Ze zákona také obce nemohou vznikat, je to takový precedent, který ale se bude konat pouze jednou. A nemůže vznikat tak, jak ze zákona normálně dnes vznikají obce, buď to sloučením, anebo rozdělením. Tady budou obce vznikat přímo z ničeho v podstatě. To pro nás hodně znamenalo, chtěla bych tady zmínit, že ta práce není daná v rámci optimalizace vojenských újezdů jenom na bedra ministerstva obrany a generálního štábu a té mezirezortní komise, ale že obrovskou podporu a práci pro nás také udělali příslušníci, kteří jsou příslušníci, omlouvám se vojenská terminologie, ale obyvatelé sídelních útvarů a vlastně starostové obcí, kteří se rozhodli že, a souhlasili, že si ten sídelní útvar k sobě vezmou. Protože to samozřejmě pro ně znamenalo práci. Často jsme se setkávali s těmi obyvateli v sídelních útvarech, které si museli sami mezi sebou zvolit šéfy přípravných výborů. Je to tým tak zhruba 5 až 10 lidí, kteří se s námi pravidelně setkávali a vlastně my jsme dojednávali průběžně různé věci toho procesu, kdy my jsme si museli vymezit hranici toho katastru, který bude převeden na tu sousední obci, anebo toho katastru nově vznikající obce. Zároveň, jak jsem zmínila, je to trošku nestandardní vznik nových obcí, proto jsme museli i určit majetek, aby byl převeden na ty nově vznikající obce. A všechno tohleto je nejenom práce naše, ale právě práce těchto lidí, kteří žijou v tom sídelním útvaru. A museli hodně studovat samostatně, aby věděli vlastně, když s náma jednají, aby se dohadovali o tom, jaký seznam majetku bude na ně převeden, tak aby s tím souhlasili, protože vlastně vznikem nové obce to bude pak obecní majetek, za který oni budou pak odpovědní. Už se do toho trošku zamotávám, ono je to velice složitá věc a ráda bych uvedla, tak jak tady říkal váš kolega na úvod, že je tohleto setkání o převodu vojenského újezdu Brdy do civilu. Já bych ráda zmínila, že co se týče rušení vojenského újezdu Brdy, té práce je asi 5% proti tomu, co my vlastně musíme a už jsme udělali v těch ostatních třech především újezdech, kde vznikají ty nové obce, kde vyčleníme to velké množství sídelních útvarů a přičleníme ty katastry k obcím. Tak, přešla bych v rámci toho, omlouvám se, tady ještě harmonogramu. V roce 2014 tedy byl návrh zákona projednán v poslanecké sněmovně, proběhlo druhé, třetí čtení v prosinci a v rámci třetího čtení byly přijaty i pozměňovací návrhy zákona. Ten asi nejzásadnější pro nás pozměňovací návrh, je ten, který se týká vojenského újezdu Boletice, kde byl požadavek na vyčlenění větší části vojenského újezdu, než jsme navrhovali my jako rezort. Stanovisko rezortu k tomuto návrhu je takové, že bereme na vědomí a budeme, ač jsme v rámci těch principů optimalizace řekli, že optimalizujeme tak, aby to vlastně sledovalo potřeby armády České republiky současné a budoucí, tak budeme muset v rámci tohoto pozměňovacího návrhu akceptovat tenhle ten větší kus, který je z 13% vojenského újezdu vyčlení 25% a upravíme ten výcvik, který tam je prováděn. Není to nic tak zásadního, jak by mohlo na první pohled znít, když řekneme upravit výcvik,
v tom prostoru, který teda na žádost tohoto pozměňovacího návrhu je vyčleňován, je prostor, bezpečnostní prostor nebo ochranné pásmo dopadové plochy jedné ze střelnic, pěší střelnic. My to ochranné pásmo budeme muset zmenšit a to je celé v podstatě. Tak v lednu bude projednán návrh zákona Senátem a my doufáme, že bude přijat tento zákon. Především proto, že už teď vlastně zákon bude značně po termínu a v rámci těch pozměňovacích návrhů byl přijat teda i ten návrh, který reaguje na to prodloužení lhůty projednávání zákona a vyhlášení těch vzniku těch nových obcí, které jsem zmiňovala, těch šesti, bude sjednoceno se termínem zrušení vojenského újezdu Brdy, a to teda to už mělo vlastně proběhnout 1.1.2015 a bude to společně 1.1.2016. Hlavní důvody, jak jsem zmínila, nutnost reagovat rezortu ministerstva obrany na potřeby armády, a to je optimalizovat výcvikové plochy k potřebě našeho výcviku a počtu příslušníků ozbrojených sil. Vyřešit také problémy související s vojenskými újezdy. Jak jsem řekla, máme zde jaksi anomálii, že máme obyvatele ve vojenských újezdech proti ostatním ozbrojeným silám NATO a máme zde také nějaké restituční nároky, církevní majetek a také množství nepotřebného majetku, který vlastně nemůže být dán do nabídky k odprodeji, protože je v prostoru vojenského újezdu. To, co je v prostoru vojenského újezdu, je pouze státu. Tak. Teď bych vám ukázala dvě mapy, které se týkají vojenského újezdu Boletice. Tady to je první návrh, to je ten návrh ministerstva obrany. V té dolní části bych upozornila, jo, můžete to vidět, to modře označené, to je katastrální území plánované nově vznikající obce Polná na Šumavě s místní částí Květuším, tak se to bude oficiálně jmenovat. A pak ten malé žluté části vlastně, to jsou to, co by bylo je v našem návrhu vyčleňováno z vojenského újezdu. Zmenšení by bylo o 13% a v újezdu v současné době je kolem 308 obyvatel a ti by všichni byli přičleněni okolním obcím, anebo by byl i součástí těch 200 člené obce Polná na Šumavě. Druhá mapa. Zde vidíte, že ta žlutá část se výrazně zvětšila a navýšila teda to zvětšení, teda to zmenšení vojenského újezdu o 25% a součástí vlastně, dovolím si položit na chvilku mikrofon, ale pro vaši potřebu, nebo pro vaši představu, zde ve vojenském újezdu je ta pěší střelnice Otice, která, dejme tomu, má tady ten perimetr toho ochranného pásma a my budeme muset upravit, lehce posunout ten perimetr ochranného pásma tak, aby nezasahoval potom do téhle části újezdu, která bude vyčleněna a stane se pak civilní částí. Tak. Zde bych pak se zastavila u vojenského újezdu Brdy, jehož je plánem teda zcela zrušit tento vojenský újezd. Jak jsem zmínila, v ostatních újezdech proběhla anketa obyvatel ohledně toho, jestli chtějí být přičleněni nebo vzniknou jako samostatná obec. Ve vojenském újezdu Brdy téměř obyvatelé nejsou, přesto je jich tam 25 obyvatel. Jsou to především obyvatelé Hájenek a jsou to zaměstnanci vlastně z vojenských lesů statků, případně teda rezortu obrany.
aby byly tyto části vyčleněny k sousedním obcím nebo přilehlým obcím újezdů. Zde jsme museli se obrátit na starosty okolních obcí v roce 2011, kde jsme oficiálně představili náš návrh katastrálního členění, který jsme navrhli ve spolupráci s ministerstvem vnitra. Ten návrh vychází z katastrálního členění z roku 1949. Museli jsme pouze v rámci jednání s místními starosty řešit otázku tří obcí, které byly uprostřed vojenského újezdu v té dolní části a vlastně s zřízením vojenského újezdu zcela zanikly. Takže jsme museli ty katastry přičlenit k těm obcím, jejichž katastry zasahovaly do vojenského újezdu a vlastně byly po dobu zřízení vojenského újezdu zmenšeny o tyto katastry. Ráda bych uvedla, že ať už jde o vyčlenění sídelních útvarů a dalších ploch v těch ostatních čtyřech vojenských újezdech nebo tady ve vojenském újezdu Brdy, zrušení celého újezdu, nejde o převod majetku, ale katastrů. Majetek, který převádíme, je pouze těm sídelním útvarům, které vznikají jako obce a v případě vojenské, aby se stal jako obecní majetek a jde především o nemovitosti, které tvoří ten sídelní útvar. A potom ve vojenském újezdu Brdy jde o 10 zdrojů, vodních zdrojů, což bych řekl označila jako to technické zajištění a vodovody, které i historicky byly původně těch obcí. V rámci toho dotazování nebo přednesení návrhu v roce 2011 pak jsme oslovili teda obce všech 630 přilehlých obcí, aby se nám vyjádřili oficiálně k našemu návrhu. Bylo 14 připomínek, v rámci toho připomínkového řízení jsme je projednali a vlastně jsme dostali souhlas zastupitelstva těchto obcí. Ostatní v rámci tiché procedury jsme přijali to souhlas. Jediná obec, která vyjádřila nesouhlas trvale, bylo město Příbram. A potom v rámci dotazování krajů by to byl Plzeňský kraj a Středočeský kraj. Určitě vám ta medializace kolem toho neušla a vlastně i to jsem chtěla tady zmínit a říkala jsem, 5% z naší strany práce na optimalizaci vojenských újezdů se opravdu konkrétně týká vojenského újezdu Brdy. Mnohem náročnější a složitější ve vyjednávání je ta práce kolem obyvatel toho, aby měli dobrý start pro zahájení své činnosti jako samostatné obce. Už budu stručná. V rámci té veřejné debaty ohledně vojenského újezdu Brdy deklarované versus požadované. Rád bych řekla ještě jedno. Převádíme katastry na obce, nikoli v majetek. Ten zůstává ve vlastnictví státu, tedy ministerstva obrany a v hospodaření vojenských lesů statků. Ze zákona vojenské újezdy jsou určeny k výcviku ozbrojených sil k obraně státu. To je primární účel vojenského újezdu. Když vojenský újezd, jako je například vojenský újezd Brdy, je vlastně z 80% pro nás les, který my v rámci výcviku nemůžeme již používat, tak je pro nás nepotřebný. V rámci toho dlouhodobého soužití mezi těmi obcemi a újezdem, obyvateli v újezdu, my jsme taky vyšli vstříc těm obcím a zpřístupnili jsme v průběhu let, aspoň částečně, anebo zcela, především okrajové části újezdu, tak, aby mohli místní obyvatelé se do újezdu podívat, především, když mluvím o částečně zpřístupněném, tak o víkendech a ve svátcích. Co se týče vojenského újezdu Brdy, tak byla nejvíce požadována okolními obcemi, které potom samozřejmě vyjadřovaly
nesouhlas a pak už tu debatu asi jste taky zaznamenali v rámci médií, nezastavitelnost prostoru a udržení ochrany přírody. Jak jsem ji zmínila na úvod, to první úvodní jednání bylo za účasti pana ministra Vondry a pana ministra Chalupy, tehdejšího ministra životního prostředí. Oba se tehdy dali veřejné prohlášení, že tam bude provedena analýza přírody a na základě toho pak ve spolupráci s AOPK bylo vyhodnoceno jako nejvhodnější způsob ochrany přírody po zrušení vojenského újezdu vyhlášení HKO. Ministerstvo životního prostředí potom samostatně už pracovalo na vyhlášení toho HKO, dotazovalo obce, navrhlo plán, ten plán už je hotov, proběhlo nějaké připomínkové řízení, to také proběhlo, tak, aby k 1.1.2016, kdyby měl být zrušen újezd, ten den vznikla HKO se svojí vlastní správou. Ještě nemohu si odpustit, jak jsem říkala, mám tu kravatu na rozdíl od pana Jecha na sobě, ještě stále i po pracovní době. Ráda bych zmínila, že zrušení, v případě toho, že by nebyl schválen ten zákon, jak jsem zmínila, pracuji na tom procesu, na tom harmonogramu těch jednotlivých kroků, které mají být zakončeny tím, že bude schválen ten zákon. A pak nastane těch dalších mnoho ještě měsíců spolupráce s těmi obcemi a kraji. Je to už pro nás rozjetý vlak. Pokud by se zastavil ten zákon, tak pro nás nedokážu si osobně představit, že bych šla opět do sídelních útvarů o 2 roky později a zkusila s nima opět mluvit na to samé téma a říct tím, že pak po tom, co se dohodneme, zkusíme jít projít tady tímhletím martýriem ještě jednou. Tím bych zakončila svou prezentaci. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji inženýrce Dvořákové a vítám tady náměstka ředitele sekce ochrany přírody Ministerstva životního prostředí pana Dolejského. Dobrý den. Vzhledem k tomu, že Magdalena Dvořáková má ještě dneska další povinnosti a budeme dál pokračovat těmi dalšími aspekty celého toho procesu, jako je legislativa, jako jsou perspektivy obcí a ochrana přírody a vznik chráněné krajinné oblasti, tak jsem chtěl poprosit, že bychom trošku změnili program a pokud máte dotazy na inženýrku Dvořákovou k tomu výseku problematiky, která se týká armády, jestli byste je položili teď, aby jsme vám umožnili pokračovat v celodenním poklusu. Já vidím... Když jste se ptali armád na to, kteří cvičili v Brně, jak byli tam strašně rádi, že by tam nechtěli už cvičit? Co se týče výcviku ozbrojených sil NATO ve vojenských újezdech České republiky, tak ve vojenském újezdu Brdy se naposledy cvičilo někdy v polovině 90. let a šlo o nějakých 50 vojáků. A já vím, myslíte mezinárodní cvičení, ale to mezinárodní cvičení probíhalo tehdy a probíhá vlastně v přejmenované v jiné formě souvisle ve třech vojenských újezdech, a to je vojenský újezd Vybava, Boletice a Brdy. Od roku toho a dokonce i Hradiště. Ale co se týče toho... Když si pronajímají ozbrojené síly členských států na to náš výcvikový prostor pro svůj výcvik, tak vojenský újezd Boletice a Libavá jsou nejvíce využívány, a to každoročně. Pak je to vojenský újezd ještě Hradiště, ale Brdy, jak jsem říkal, o těch poloviny 90. let, nebo 90. roku 98 už ne. Promiňte, prosím, se ptala něco jiného, já jsem se ptal,
jestli se těch armád, těch států, co třeba v těch brdech jako cvičili, zeptali, jestli o tom měli zájem, nebo letěli. Ptali jste se jí? Pokud tam už necvičí, my ty nabídky děláme třeba v rámci IDETu nebo IDEBu, což jsou mezinárodní veletrhy, kde my prezentujeme nejenom teda naše vybavení. Ne, není to vybavení. Není zájem, pardon. Děkuju. Další dotaz měl pan doktor Perlín. Dobrý den, radím tady Ženská fakulta. Mám pro vás dotaz. Jak jsem pochopil z vašeho výkladu v Brdech, vy plánujete si ponechat armáda lesy a tedy lesní půdu a v případě zemědělského půdu, která bude ovšem na majetku na katastru cizích obcí, nových obcí. To je samozřejmě dlouhodobě ne příliš standardní situace a asi dlouhodobě nebude udržitelná, si myslím já. Vojenské lesy, statky i České lesy republiky mají po celé republice velké množství svého majetku. Dobře, takže předpokládáte, že tento pro mě tedy nestandardní stav je tedy na... To není nestandardní stav. Je to standardní stav. To je naprosto standardní. Naprosto standardní. Jo, to chce vyrábět teda. Jak to osobně drží toho přesvědčení? Já si myslím, že tam bude tlak na to, aby to se převedlo do majetku obcí. Proč stát ho skupejno? Stát není důvod, aby stát hospodařil, armáda je součástí státu, nebo ministerstvo to je prostě součástí, aby stát hospodařil. Bude to snaha, aby se to, aby není důvod žádný ekonomický nebo relevantní důvod, kromě historického, aby to takhle pokračovalo. Já myslím, že zde jsou ekonomické důvody. Naprosto. Armáda není business. Ty důvody jsou ekonomicky, tam ty vojenské lesy tam roste obrat a výdělek a není důvod to měnit. Samozřejmě. A ta koexistence, myslím, že to je zrozumíno, je na řadě míst u většiny těch újezdů. Dokonce se dá i na stránkách vojenských lesů, možná i lesů České republiky, přiznávám se, že to není můj parketa, najít mapu, kde můžete vidět, jak jsou jednotlivé ty lesy rozmístěny po České republice a tam to není konkrétně určeno, soustředěno primárně do vojenských újezdů. To... Já jsem si doteď myslel, že armáda není teda zřízená za účel dělání biznesu, ale chápu, že pak může být. Ne, určitě armáda má ústavy úplně jiné úkoly, nicméně hospodaření na těchto pozemcích provádí vojenské lesy a statky státní podnik. Tenhle ten státní podnik má některý specifika, například to, že má pyrotechnickou divizi. I po provedené očistě v Brdech, tam jsou zkušenosti z jiných území, území z toho českého kraje, Ralsko, Mladá, kde proběhla v 90. letech pyrotechnická očista. Ale prostě jak ta půda pracuje, se dá si, tak se třeba ta munice objevuje stále. Objevuje se munice i na bývalé střelnici SS tady mezi Benešovem, Neveklovem a v tomto prostoru. A ten důvod, proč si vojenské lesy a statky jako státní podnik, jeden z mála státních podniků, které tenhle ten stát ještě má, ponechává, je právě ta pyrotechnická očista a to, aby to zůstalo ve vlastnictví státu, protože i po zrušení vojenského újezdu tahle ta oblast zůstane oblastí důležitou pro obranu státu, protože přesto, že bude vojenský újezd zrušen, zůstanou tam některé vojenské objekty a je zájem a i ekonomický, protože hospodaření na Brdech je, co si budeme povídat, ziskové, tak není důvod, proč by ztrát prodával to, z čeho má výdělek. Já teďko registruji spoustu dotazů. První byl asi pan kolega, bohužel neznám jméno. Dobrý den, Stanislav Křížek. Chtěl bych se vám zeptat, jestli do toho procesu rozhodování zasadla tak nějak myšlenka koordinace rušení vojenského prostoru a řízení skladu výrobního odpadu, to bylo důležité, myslím, že politice bylo
jednu z těch. Co se týče zrušení vojenského újezdu Brdy, tak tam není žádný důvod, proč to koordinovat. To posouzení probíhalo v případě vojenského újezdu Boletice, nicméně tato lokalita byla vyhodnocena ze strany SÚRAO jako drahá, jako v podstatě neprůchozí, nejen z důvodu ochrany přírody, ale z toho důvodu, že to je prostě tak investičně náročné, že to je v podstatě nereálné a teďko probíhají, nebo ministerstvo životního prostředí posuzuje žádosti o geologický průzkum v jiných lokalitách. Tuším, že Králí hora na Vysočině a v západních Čechách a dalších, no. Ale nikoliv na Brdě. Jestli jenom můžu doplnit, já jsem, pokud je mi známo, tak co se týče vojenského újezdu Brdy, tam to podloží není vhodné pro... Já jsem nemyslel obrátce. Že si stát nechal Boletice, aby tam dalo... Ne, tam ten, jak jsem zmiňovala, tam Boletice, Libavá, Hradiště, to jsou vojenské újezdy, které poskytují vševojskový výcvik pro všechny druhy vojsk, které armáda má. To je ten primární důvod. Buchta ministerstvo životního prostředí, můj dotaz zní na ty vodní zdroje. Proč je v zákoně jednoduchý název vodní zdroje? Proč tam není vnímací zařízení a potrubí nebo vodohospodářská infrastruktura? Aby nakonec nedošlo k vydávání třeba z celitadeckých rybníků po zániku, že se na vodní zdroj. To je můj dotaz. To tam je. Už to tam je? Dobře. Ano, v rámci úpravy, ano. Dobře. Se hlásil kolega Dlouhý, pak tam slovo. Paní majorka tady řekla, že ty Brdy jako poslánce vojenský tam bojovala. Tak já tam bojoval, že ještě běhali s kolometama, když jsme hurá zastali nám. Doslova. Víte, my se po těch Brdech touláme. A já bych chtěl, jsem odpověděl jeden dotaz. Já pevně věřím, že máte vstupku do toho vojenského. Protože to je vojenský prostor. Chytali tam několika vojenská policie s mým psem, s mým ovčákem a nejenom měla mý kamarády. A já jsem si na to odpověděl takto. Dneska armáda nic neznamená, armáda dneska nic není. Kdyby se náhodou něco stalo, tak to zase budeme zachraňovat my. A my tady v těch Brdech děláme, tady jako cvičíme. My tady cvičíme práci s Buzou, s mamou a tak dále. Teď mi to se žraje, to je jenom jako humor. Ale řeknu tam si takhle. Jakmile se začalo říkat, že teda Brdy budou KKO nebo přejmou teda, už nebudou vojenské, tak najednou z ničeho města vojenský les se začali strašně pracovat. Tam byly opuštěné lesní cesty, podmáčené díry, všecko, například z Tesly v kvalitním rybníku. A nejenom jsem začal pracovat. Ta cesta vybudovaná nová lesní znamená, že nejenom to byla navážka 5 metrů na kalejšku, rozšířilo se to o metr na každé straně, dělali se, jak to řeknete, si ty propustky na potoky, že ty rouly se tam dávají obrovský a podobně. Proč, otázka zní, proč ty vojenské lesy nejenom to tam začaly všechno předělávat? Já se omlouvám, já nejsem příslušný vojenských lesů stavit. Vojenské lesy a statky státní podnik je jiný právní subjekt než ministerstvo obrany a armáda České republiky. Nicméně faktický stav je takový, že na základě požadavků přípravných výborů těch nově vznikajících obcí, na základě požadavků krajů, kterým připadne to území, a na základě toho, že do těchto území se popravdě řečeno dlouhá léta moc neinvestovalo, se tam v posledních letech investovat začalo. Ale proč, když odchází? Já to vysvětlím, protože ten zákon na základě pozměňovacího návrhu, tuším, že to byl pan hejtman z Karlovarského kraje, dává těm přípravným výborům nově vznikajících obcí možnost podepsat předávací protokol a ty přípravné výbory samozřejmě... Pane, já mluvím o cestách, kdy žádné obce nejsou.
samozřejmě mají zájem to předzít co nejlepší, co nejlepším stavu. Požadavky krajů, na které přijde povinnost údržby silnic, mostků, propustků, jsou velmi podobné. Jenom pro ilustraci, včera probíhalo otevírání obálek na dost významnou investiční akci vybudování, respektive rekonstrukce vodovodu a kanalizace ve městě Libavá. To je akce, kde jsou plánované náklady asi 150 milionů korun. Samozřejmě ty obce tlačí ministerstvo, no budoucí obce tlačí ministerstvo obrany k tomu, aby investovalo do toho majetku, který budou přebírat. Ministerstvo obrany se zavázalo, že ty akce, které se teď zahajují, dotáhne do konce, do kolaudace, do všech provozních zkoušek a teprve potom to převede na ty obce. Já jsem o tom chtěl mluvit až na konci, ale ten důvod, proč se investuje, je jednoduchý, jinak by to ty kraje prostě nepřevzali, nebo by s tím byl významný problém. Já jsem nedostal odpověď, já nechápu, jako co teď říkal, my teď jsme kvůli Brdu, vy mluvíte o Hradišti, ale my všichni na internetu to najdete, ty, co se tam pohybujou, vidí, že tam se buduje ve velkém v těch Brdech. Kdyby se tam nestavilo, tak... Ale jako, pořád nedostáváme odpověď, jako proč, jaký důvod, že ten lesní závod nebo vojenský lesy tam budou potom puta vyvážet dřeva, proto to dělají, proč to nedělají předtím, proč to dělají přesně od toho okamžiku, kdy měla přijít Brdy do... Bohužel, nemáme tady nikoho z vojenských lesů a statků státního podniku. Faktem je, že vojenské lesy a statky hospodaří na Brdech, si myslím, velmi odpovědně. Nebyl tam žádný porušení cenu. Já nechci zdržovat, ale to, co říkáte, není pravda. Je to pravda? Není to pravda, to jsem to zkoušel. Viděl jste ty čísla, jak hospodaře? Mě nezajímají čísla. No to je vidět. Mě zajímá, co tam vidím na vlastní oči. Tak se pojďte na ty čísla a budete tomu líbit. Ale čísla mě nezajímají. Mě zajímá ta devastace těch Brdech. Nechyba, že máte zajímavé čísla, že pak byste viděl, proč jim bezpůsob. Já uvedu jeden příklad, si můžu, si nezdržuju. Já bych měl dotaz krátký, který možná žije vlastně na pana doktora Dolinského, ale znamená to, že vlastně třeba v těch Brdech státní správu v oblasti ochrany životního prostředí nebudou vykonávat přenesené obce, teda pověřené obce, ale budou to podobně, jako je třeba dneska na tom Ralsku, vlastně ty územní odbory ministerstva, že tam bude taky zase tahle ta výjimka, jo. Dámy a pánové, dobrý podvečer, děkuji za pozvání k dnešní debatě. A já musím odpovědět na vaši otázku, tak ve chvíli, kdy my k tomu směřujeme, samozřejmě, protože respektujeme ono usnesení vlády z roku 2012, kdy bude zřízena správa chráněné krajinné oblasti, tak bude úplně stejný režim jako v 25 chráněných krajinných oblastech v České republice. Jenom si neodpustím přece jenom, abych ještě já se taky přidal. Já jsem převážnou část kariéry, pane kolego, pracoval ve státních lesích, jak jsou vojenské lesy, jak jsou lesy České republiky. A já jsem byl několikrát v Brdech vyjednávat s vojenskými lesy, znám makroekonomické ukazatele a znám i objektivní stav té přírody a krajiny. Nevidím tam opravdu, na rozdíl od vás, nějaký exces a něco nestandardního. Vojenské lesy, tak jako jiné státní lesy, se řídí zákonem o lesích a nemůžou z roku na rok přetěžovat, chovejí se v rámci tzv. Lesních hospodářských plánů a tak dále, a tak dále. Takže já bych opravdu tady nekopu za vojenské lesy, ale dovedu bych tady udělat jaksi besedu na téma hospodaření vojenských lesů, protože tomu ještě pořád docela rozumím. Tak to jsem si dovolil ještě tak poznámku k té debatě, co se to tam děje za excesy. Děkuji.
Děkuju. Já poprosím, jestli jsou ještě dotazy na inženýrku Dvořáku. Dobrý den, jmenuji Pádek a protože pracuji jako pyrotechnik, tak bych se chtěl zeptat, jak se počítá s pyrotechnickou povolenskou asanací, protože v roce 1994 jsem se podílel v Mimoni, pak jsem se do Mimoně a do Milovic mnohokrát vrátil, tam se to moc nepovedlo. Potěšitelnou zprávou je, že to, co se děje dneska v Brdech, je na výrazně vyšší kvalitativní úrovni. V loňském roce proběhla zpráva, že výzkum na Šumavě našel tisíce kusů nevybuchlý munice, tak to dělá pro zprávu Šumavského parku naše firma. A takže jsem se chtěl zeptat, jak se do budoucna počítá nějakým pyrotechnickým průzkumem nebo pyrotechnickou asanací těch, zejména těch částí, které se odstřihnou od těch výcvikových prostorů, které zůstanou. Že v Brdech tam to dělají ve Chýnský, tam je to jasně daný, ale jak to bude v těch dalších oblastech? Tady jsme na Brdy. Takže ve vojenském újezdu, já jsem to tady nezmiňovala, protože nejste podle mého vojáci, které tohle informace bude zajímat, ale pro potřebu 13. dělostřeleckého pluku, který se nachází v té horní části u Věncích, má posádku v Věncích, tak pro potřebu této posádky bude z újezdu 560 hektarů stále vyčleněno jako posádkové cvičiště. Tyto posádkové cvičiště mají všechny větší posádky, pokud v jejich blízkosti není přímo vojenský újezd a slouží pro potřebu tohoto útvaru. Takže to je těch 560 hektarů v horní části, ty zůstanou v naší péči. A ta další část, kterou jsem chtěla zmínit, v současné době 23% újezdu, a to je především okrajová část, je již zpřístupněná pro obyvatele okolních obcí, aby mohli navštěvovat vojenský újezd, protože je to krásná příroda a v tomhle prostoru armáda již necvičí. A je to vlastně, jsme se snažili víc říct, my musíme žít vedle těch obyvatel, obyvatelé musí poslouchat hluk, který děláme a tak dále. V tomhletom soužití tohle byla věc, ve které jsme se snažili být vstříc nejenom ve vojenských újezdech Brdy, ale všude. Takže 23% je již zpřístupněný. My jsme začali čistit v roce 2012 ve vojenském újezdu Brdy v té nejtěžší části, která je nejvíce zatížená municí, a to je u Padrckých rybníků. Tam je... Ano, přesně tak. Tam jsme začali, protože to nejtěžší. Předtím, než jsme se ale rozhodli tam jít, tak jsme museli provést analýzu toho prostoru a vyhodnotili jsme, že dopadové plochy těch jednotlivých cvičišť musí proběhnout pyrotechnická asanace, pyrotechnický průzkum, což je průzkum standardní s tou minohledačkou, vám se nebudu to vidět tak dobře jako vy, ale s minohledačkou a v podstatě do hloubky 30 cm proběhne ta prohlídka. V ostatních plochách, které jsou buď to využívány k přesunu vojsk a tak dále, tak tam a k dalšímu výcviku, tak tam proběhne povrchový sběr. A v podstatě v rámci té analýzy ženisté z 15. ženijního pluku vymezili ty jednotlivé plochy. Začali cvičit, jak jsem zmínila, v té nejtěžší části, nejvíce zatížené, s 50 lidmi. Po nějakém půl roce činnosti jsme zjistili, že to je ještě těžší, než jsme čekali, a proto jsme navýšili počet těch pracovníků tam na 93. A tuším od, si nevybavím kdy, no potom půl roce vlastně je to červ. Tak, byla doplněná tahle skupina nejdříve specialistů, kteří přímo dělají ten pyrotechnický průzkum, a pak proškolených pracovníků, kteří dělají ten povrchový sběr. Část toho té pyrotechnické očisty probíhá také v rámci výcviku, takže my se snažíme tento proces provádět vlastními zdroji a vlastními prostředky.
V rámci návrhu zákona by měla být očista vojenského újezdu Brdy dokončena k 31. prosinci 2017. Takže, jak jsem říkala, újezd by měl být zrušen k 1. 2016 a další dva roky si dáváme dle té analýzy, která odhadla prostor pro to, aby jsme ten prostor dočistili. Čistíme ho směrem do středu, tak, aby pokud my do té doby nestihneme něco vyčistit, jsme tyto prostory ještě označené, měli v našem střežení a postupně je vlastně pouštěl ven do civilního prostoru. To je plán. Prosím, asi jeden z posledních otázek. Já jsem jenom Svoboda a zajímalo by mě, jak se plánuje využít ten velký pozemní komplex Míšova. Myslíte bunkr? Ano. Takzvaný bunkr v současné době? Tam žádný není. A dokonce jsme před tuším 2 lety vyšli vstříc občanskému sdružení Železná opona, za Železnou oponou tuším. A ty tam mají expozici v tom prostoru toho bývalého bunkru a je to, když se podíváte na jejich webové stránky, tak v letních měsících se můžete do tohoto, je to unikum, ale je to jakoby zase snaha víc stříc. Zvědavosti a zájmu nejenom vojáků a nějakých odborníků, ale i třeba školám a v regionu lidem, kteří prostě o tom vědí a nikdy se nebyli do toho prostoru podívat. Je tam stála expozice a vlastně v letních měsících, tuším si, od května do září, prostě když je teplý, protože tam poměrně dost chladno, tak o víkendech se tam dělají, tuším, přes internet se musíte objednat, jsou tam 3, myslím, za den návštěvy, možné s doprovodem, protože jste ve vojenském újezdu a jste ve vojenském prostoru. Takže v zástupci toho občanského sdružení vás požádají o číslo občanky, bude muset být nahlášeno standardně na bráně, protože vstupujete do vojenského prostoru a objednáte se a pak s její doprovodem od brány k bráně budete a výkladem budete provedeni prostorem. Takže já moc poděkuju inženýrce Merce Magdaleně Dvořákové a popřeju jí hodně štěstí jednak do nového roku a jednak do dalších povinností, které ještě dneska čekají a děkuju. Já děkuji za pozornost a omlouvám se teda kolegům, za kolik času jsem jim vzala, ale jak jsem zmiňovala několikrát v té prezentaci, je to opravdu komplexní věc, která je na mnoha úrovních a tím, že tím v podstatě 4 roky žiju, tak nevím občas kdy přestat. Takže se omlouvám a přeju vám hezký zbytek večera. Naschledanou. Takže ještě jednou děkuju a prosím. Že pan náměstek Dolejský je také tlačen dalšími úkoly, tak jestli pan poslanec bude souhlasit, že bychom... Pan poslanec nemá žádné další úkoly. Takže děkuju za pochopení, je to improvizovaný a poprosím teda pana náměstka Dolejského a vám pustím prezentaci. Pane poslanče, já moc děkuji za vstřícnost, shovívavost, toleranci, děkuji. Dámy a pánové, tak ono bude jednoduché navázat na vystoupení paní majorky, protože ona naznačila v závěru své prezentace, že taky úkol Ministerstva životního prostředí, který byl stanoven usnesením vlády číslo 10 ze dne 4. ledna roku 2012,
A dovolte, abych vám sdělil, že ministerstvo životního prostředí ten úkol či dílčí úkoly, které usnesení definuje, jak si plní a že v tuto chvíli již má všechny potřebné dokumenty, tak aby mohlo zpracovávat a v tuto dobu zpracovává tedy podklad ano, nařízení vlády, protože chráněná krajinná oblast souvedu s platnou legislativou může vzniknout jen a pouze být vyhlášené nařízení vlády a to by se mělo uskutečnit k 1.1.2016, tedy je tam návaznost na tedy prezentované zrušení vojenského újezdu a vyhlášení chráněné krajinné oblasti. A samozřejmě musí proběhnout ještě do té doby, než pan ministr životního prostředí přinese materiál na řízení vlády, tak musí proběhnout standardně mezirezortní připomínkové řízení a tedy poté projednávání vlády. A měla by tam být mapka dokonce, ano, ale tu asi moc není podařená. Tak v podstatě jsem chtěl říct, že je velice podobná ta hranice, ale úplně není. Není samozřejmě, jsou tam rozdíly, co se týká hranice vojenského újezdu a jsou logicky zdůvodnitelné a nejsou významné. Co je důležité určitě, tak jsou předměty a cíle ochrany chráněné krajinné oblasti. Tak většina z vás zná, jak si tuto problematiku, tedy jde hlavně o krajinný ráz, když mluvíme o chráněných krajinných oblastech. Tedy tato potenciálně 26. chráněná krajinná oblast je taky zajímavá tím, že je to rozsáhlé území s harmonicky utvářenou krajinou a dlouhodobým cílem je zachování a zlepšení hodnot přírodních funkcí krajiny, vzhledu a typických znaků, včetně zachování nezastavěnosti krajiny. No, samozřejmě, tedy já očekávám na místě a taky po této větě, kterou jsem řekl, a určitě byl na místě, ale budu mít jednoduchou roli na ně reagovat. Hospodářské využívání těchto území se provádí podle zón samozřejmě a samozřejmě v budoucnu je třeba vytvářet optimální ekologické funkce na tomto území. No, zmínil jsem se o zásadním dokumentu plán péče. Nutno říct asi jenom tolik, že jde o odborný koncepční dokument ochrany přírody, který je závazný pro onu správu chráněné krajinné oblasti a pro fyzické a právnické osoby není závazný. A samozřejmě také je na místě dodat, že lze takový plán péče schválit logicky až pro existující zvláště chráněné území. A ještě dovolte tedy shrnout ony předměty ochrany HKO Brdy, potenciální HKO Brdy, jak jsem řekl, harmonicky utvářená, převážně kompaktní lesní krajina, přirozené a polopřirozená společenstva, charakteristická pro brdskou krajinu, jako jsou bezkolencové, pcháče, louky, břesoviště, rašeliniště, prameniště, mokřady a tak dále, geologické a geomorfologické lokality, paleontologická naleziště a další. V závěr je nemístné se bavit o sídle správy HKO, nicméně chceme tam dojít a tu debatu vedeme k konsenzu, tak aby a například dopravní dostupnost pro občany byla tím tou indicí vstřícnosti například. A co zajímá často ti, kdo chtějí diskutovat, tak jsou vstupy a vjezdy, to je opravdu závěr, takže nejsou z titulu
kategorie velkoplošného chráněného území, kde je CHKO nějak omezeny. Předpokládám, že další záležitosti budu moci odpovědět na konkrétní dotazy. Děkuji. Já děkuju za úvod do problematiky ochrany přírody, krajiny a biodiverzity v Brdech. Já bych měl jeden na začátek diskuze, jeden šťouravý dotaz. Na jaře roku 2012 už proběhlo předjednání s některými obcemi na vyhlášení CHKO a v té době byl na stránkách MŽP a na stránkách Agentury ochrany přírody ke stažení dokument značného rozsahu, jednak návrh samotného toho textu nařízení, jednak plány péče, vymezení jednotlivých zón a podobně. Potom v průběhu podzimu roku 2012 se tenhle ten dokument z internetu v podstatě ztratil a chtěl jsem se teda zeptat, kdy bude zase předložen, zveřejněn, dostupný a předložen k nějaké diskuzi. Děkuji. Tak na první část vidím dvě části. Já jsem ho nestahoval, takže nemůžu odpovědět, proč byl stažen. A na tu druhou část je jednodušší pro mě, kdy tam bude, tak to je technická záležitost. Já ten pokyn dám a budou tam ty dokumenty. Já nevím, proč by neměly být v tom stavu, v jakém jsou, samozřejmě, oni budou v rámci ještě procedury, tam dojde k nějakým, nikoli zásadním změnám, ale dojde ke změnám, to musíme připustit, tak já vám tady garantuji, že v řádu několika dní tam znovu, já se omlouvám, to nejsem v takové kondici, že ani tuto informaci, že to není přístupné, nevím. My se teď zabýváme trošku jiným plánem péče, kterým jsme dávali kasační stížnost, víte, než trošku živější a bolestnější. Dovolte ještě, než já právě jsem chtěl směrem k vám, ještě přece jenom mě zaujala vaše připomínka. Opravdu v těch 25 chráněných krajinných oblastech, já chci říct, že na drtivé většině, netvrdím, že ve všech, ale myslím si to, jsou významným hospodářem, subjektem, který realizuje právo hospodaření v lesích, státní podnik Lesy České republiky, nebo státní podnik Vojenské lesy a statky. To není nestandardní, to je tak, to je, vychází z nějakého poměru státního a jiného vlastnictví v České republice, kde ten stát má tu významnou plochu. Jestli ta otázka spíš směřovala k tomu, že Vojenské lesy a jejich hlavní poslání není hospodařit a dělat profit, hospodářský výsledek, tak to ale opravdu tady není nikdo z nás na tuto otázku připraven odpovídat, to je pro zástupce Vojenských lesů a statků. Ale říkám, že v chráněných krajinných oblastech je převážným hospodářem stát naším partnerem tedy. Já jsem radním, Perlín byl rychlejší. Já si nechci už na téma lesy tady ved polemiku, já si prostě myslím, že stát není dobrým hospodářem, ale to je věc na jinou polemiku a ne na toto fórum. Chci se zeptat, plánuje ministerstvo nějakou změnu ve vyhlášení malopoštěch chráněných oblastí v území, který v tom CHKO Brdy, tedy budoucím CHKO Brdy, budou, plánuje tam budoucí plán péče, nebo plánuje ministerstvo změnu těchto vymezení rozsahu nebo změnu počtu malopoštěch chráněných území? Pokud chceme přísně vztáhnout ministerstvu životního prostředí, co plánuje, tak ono může plánovat s ohledem na kompetence věc národní přírodní rezervace a národní přírodní památky. Že? Potom už je to záležitost spíš v těch dalších kategoriích krajských krajů. A já musím říct, že zhruba těch 10 národních přírodních rezervací a národních přírodních památek, které máme pro rovice 15, tak je, se nachází poněkud v jiných prostorách. No. Ani plán péče tedy tímto směrem nemíří? Ten budoucí připravený pro ZHU v Brdy? No, velká omluva, já ho tak detailně teď neznám, abych vám odpověděl, jestli tam není nejsou tam nějaké významné změny v tomto, to si dovoluji tvrdit,
že vím, kde je těch 10 plánovaných NPP NPR v 2015, které chceme vyhlásit. Já se pokusím najít tu mapu, kde by to mohlo být vyznačeno a poprosím před raděme. Já jsem nerozuměl, já jsem neměl nic proti vojenským lesům. Já jsem se pouze ptal, tamhle se několik let na tuto otázku. Proč okamžiku, když se začalo mluvit o tom, že budou brdy ta nevojenské, do toho vojenské lesy začaly spát strašku peníze. Začaly tam ve velkém kácet dřeviny, začali tam budovat cesty, mosty a takové ty věci. A na to podle nemáme odpověď, jako proč to okamžiku do toho začali spát prachy. To mi neodpovíte, já vím. No, já vám odpovím, že je subjektivní a objektivní pohled na věc. Já poprosím další dotazy, jsem viděl tady ve čtvrté řadě, prosím. Kubíková, prosím vás, já jsem se chtěla zeptat, v těch Brdech je takovou největší atraktivitou jsou ty dopadové plochy, kde jsou velké porosty z kosaců a dalších prostě druhů. A ty dopadové plochy jsou vlastně umělé, to vzniklo umělé tím bombardováním. Jakmile se tam přestane tenhle faktor, tak to začne zarůstat. A už dneska to zarůstá, já jsem tam s kolegy taky na nějaké exkluzi byla. Čili otázka se dá, necháme to tedy jaksi přirozenému vývoji a vznikne tam celkem vlastně banální smrkový les. Nebo se bude dělat nějaký management, aby ty plochy zůstaly otevřené. Děkuji. B je správně tam, kde jsou ty hodnotné předměty hodné aktivního managementu, tak samozřejmě i tam chce budoucí správa KKO realizovat a prosadit ve spolupráci samozřejmě s partnery subjekty. Vidíte asi, jak se chováme, tedy tam, kde máme možnost vykonávat právo hospodaření, to je v národních parcích, ten rozdíl od chráněných krajinných oblastí například. Takže nám aktivní management na takových plochách, kde by došlo k poškození biodiverzity samozřejmě bez zásahem, tak samozřejmě víme, nebo na té úrovni ochrany přírody je, že umí reagovat a ten plán péče s tím počítá. A samozřejmě máme i zajímavé nástroje. Já jsem dnes předkládal v rámci porady vedení materiál, který je o 5 milionech pro nestátní neziskové organizace do ochrany přírody a další, jenom jsem teď tady řekl jeden z nástrojů, které taky lze použít v takových podobných případech. To je o podpoře biodiverzity, například těch 5 milionů pro 2015. Prosím. Děkuji. Pan kolega měl další. Moravec. Pro počátkem diskuzí, které jako zpustili návrh vyhlášení KKO, byla obava ze zástavby v tom prostoru. Statut KKO ale primárně nezemná statut závěru, jak se lze přesvědčit i na řadě současných KKO, bude to nějak řešení? Bude tam ještě souběžně nějak vyhlášená statut závěra, nebo se tohle už jako opustilo a vyhlášení KKO všechno končí? Takhle, já když jsem tady se snažil prezentovat, jdu na vaši poměrně záludnou otázku klikovat, nevím, proměnete, děkuji. Prezentovat ty důvody, které nás vedou na ty argumenty, tak tam byl jeden z nich, jsem řekl, že je to velmi, velmi nezastavěné území, no a tvrdý oponent by mi řekl, jak to je spíš v Národním parku, že jo? Protože to je jedno z hlavních kritérií, které, když bychom vyhlašovali, a možná, že někdy zanedlouho se sejdeme k debatě, třeba i tady, o záměru vyhlásit velkoplošné chráněné území na tom nejvyšším stupni, tak to je to kritérium. Potom ta monokultura smrku, tam jsem nebyl úplně pevný, já jsem vám to skoro nabídnul v té mé poznámce. Znamená, jako my tam samozřejmě, když dojde k vyhlášení KKO, budeme sledovat, tak jako v jiných chráněných krajinných oblastech, kromě jiného, zvláště krajinný ráz. No. A v
této souvislosti se, jak si ta zpráva tam s podporou ministerstva chce a bude chovat, tak aby se nevymykala to, co ochraně přírody krajiny škodí, nikoliv kontinuita a nikoliv jednotné výklady. My těžko vysvětlujeme, když se chováme ve stejné kategorii různě, to není úplně jednoduché. Není teda možné, aby tam vedle toho se tu chakal byl ještě plošný sedm tady na tom prostoru, aby se to ještě zabránilo tomu riziku, že někdo se může zařadit těch stavěných parcel na nějaký vesmír, na nějaký hájoven a zařadit ještě nějaké hotely, či něco podobného. Já do toho možná vstoupím, ten návrh na stavební uzávěru byl vznesen, nicméně v okamžiku, kdy vyhlásíte stavební uzávěru, tak neuděláte vůbec nic. Tak neopravíte ani ten propustek, neopravíte ani tu cestu, nepostavíte tam vůbec nic, na co potřebujete stavební povolení nebo ohlášení. A na těch 35 tisících hektarech nebo 26 tisících hektarech, které se vyčlenují, by se nedala dělat údržba objektů, které tam jsou. Ta nezastavitelnost území je tam, nebo to, že se tam prakticky nebude moc stavět, je garantováno něčím jiným. A to je vlastnictví pozemků, tím, že to bude vlastnit stát. A stát k tomu, k jakékoliv výstavě, by musel dát souhlas. Bez jeho souhlasu není možné tam cokoliv postavit. A další nástroje v územním plánování. Řada starostů a zastupitelstv už deklarovala, že s vyhlášením CHKO změní svoje územní plány tak, aby to území, které katastrálně dostanou v úvozovkách, bylo prohlášeno za nezastavitelné území. Já bych naopak požadoval, jak to Karolín popsal, je přesně ta cesta, která je jediným řešením, toho problému. Jednak ta kombinace toho vlastnictví a kombinace územního plánování. Ale abych očekával, že, a teď teda budu píšet zástupcům armády, kteří už tu nejsou, že právě armáda se bude velmi razantně podílet, že to jsou náklady, které ty obce, které tam budou vlastně rozšířeny o to území, to nejsou nové obce, to jsou stávající obce, které mají nějaký svůj stávající územně plánovací dokument, územní plán, ale budou ho muset výrazně změnit. Tak ty budou muset rozšířit nebo udělat znova nový územní plán, který toto vymezí. A to bych asi očekával, že tady se to finanční břímě těch obcí, které ho budou mít s tím, ponese tedy nějakým způsobem stát, potažmo armáda, potažmo tedy někdo jiný, právě z pořízení té dokumentace, a teď nemyslím teda ministerstvo životního prostředí, protože to v tom kraji neví, ale příště armáda, nebo neponese. Ale je potřeba to něco říct. Je potřeba si o to takto mluvit. To je v stavebním zákoně, že vlastník se může požádat. No samozřejmě vlastník se může požádat. Tam jsou dva nástroje, jak těm obcím pomoct. Samozřejmě ne všechny obce ten územní plán mají. Některé, třeba město Libavá ho má, tuším, že asi... Já bych o těch Brdech, starší. Změna územního plánu těch obcí, které přiléhají k Brdům, je v podstatě velmi jednoduchá. A finanční břímě změny toho územního plánu v tom, že se tam sune jeden odstavec, kde se vyjmenují plochy, které přibyly do katastru obce a prohlašují se za nezastavitelné území, tak to finanční břímě není tak velký. Obávám se, že toto není pravda, že změna územního plánu je naprosto jasně zákonem o územním plánování na stavebním řádu stanovená procedura a tak to opravdu nefunguje takhle. To je fakt složitý, neříkám, že je neřešitelný, ale je to fakt proces, který má z hlediska stavebního zákona a přesně stanovenou svoji proceduru, přesně stanovenými předkládanými dokumenty, jejich strukturou a tak dále. Nejde věcně o složitý úkon, jde o administrativně složitý úkon. Věcně o to tady nejde. Říkáme i armáda, tak říkejme, omlouvám se, ale ty vojenské lesy a statky, státní podnik a z jednání, které jsem vedl s generálním ředitelem, panem inženýrem Vojáčkem,
jeho lidmi, tak mě jednoznačně vyplývá maximální vstřícnost a účast, a nejsou to plané deklarace, já jsem o tom přesvědčen, na rozumných projektech v rámci třeba návštěvnické infrastruktury, environmentálního vzdělávání a tak dále, což rezort samozřejmě bude podporovat a velmi a kontinuálně. Ještě vidím pana profesora Damohorského. Damohorský, Pedagogická fakulta. Já si myslím, že jedna rovina je vlastnictví, zda tam zůstane státní nebo bude plaktorát na obecní, což asi taky bude. A třetí věc, já tady moc nezazněla, měli jsme jich rozkladový komisi pana ministra před pár měsíci, snahy restituční církevní, velmi silný na tábe, že na té mapě dobře, pětina toho dolního části, myslím, že to byla metropolitní kapitula, ale byl tam snáše námky, protože myslím, že neúspěšný, ale prostě snahy tam, historicky tam jsou. Druhá věc je samozřejmě tím, že se to stane volnou krajinou a ne teda vojensky nepřístupným územím, tak je otázka, co to udělá v kategorii KKO, která není národním parkem, která je mělnější s kategorizací lesa. Tady si kladu otázku, jaký kategorie tam jsou, zatím asi ochrany zvláštní určení buď výlučně nebo aspoň dominantně jako vojenský území a teď se tam asi otevře možnost to někde v té třetí, čtvrtý zóně překategorizovat na hospodářský les. Takže tam si myslím, že je větší problém, že tyto jádro se udrží i v chráněném území má, i když já nevím, jak je to tam s kopavkou, kolik tam je kopavka přesto, ale spíš se bojí takových těch okrajových pásem. A to je podle mě problém každý území a tohle je ten efekt, který jsme zažili po roce 89. Šumava chodí, jo, uzavřená železná opona, najednou to tam bylo volný a mohlo se to nějak využívat a používaly se cesty pro pohraničníky jako nový cyklistický stezky a špačkárny jako rozhledový věže a všechno dalšího, tak tady taky z jedné strany udělat infrastrukturu, možná teda nějaký ty stavebně technické věci, turistické a další, ale druhá věc určitě bude tlak zejména na okrajové zóny, no, tam, kde to předjehá k tomu, kde se normálně žilo a byl tlak, no. Což nevím, těžko říci. Já bych rád podpořil pane Jecha, pane Perlíne, nemyslím si, že je tak dramatická jistá změna, když mám dlouhý země, když přičlení něco, kde nechci stavět. Když bych tam chtěl stavět a mít to jako součást intravlán, tak by to byl problém, ale jestli to extravlán ze státní záběhu, tak si nevím, co tak dramatické a problém. Věcně ne, že v kategorizaci lesů. Ne, tak já vnímám poznámku, či vlupce poznámky pana profesora jako naprosto na místě, taky to tak vidím a co říká snáho rekategorizace, to není jenom území třeba, o kterém mluvíme, to jsou některá další území, kde jsou ty snahy a debatujeme a třeba i se nám to děje v jednom národním parku, kde je snaha rekategorizovat, to není unikátní. Nicméně musím zdůraznit, při projednávání plánu péče se vojenské lesy chovaly jako velmi vstřícný a osvícený partner. To je, si myslím, dobrý vstup. Jestli můžu jenom technicky doplnit svého pana náměstka, lesní zákon neumožňuje změnu kategorie ze lesa vlastní činnost práska. Zatím neumožňuje. To znamená, všechny ty lesy právě jsou vlastně v podstatě lesy zvláštního určení Pražského umění. Byť se normacovou správské získá funkčního, ale ne získá zákonného. Dokud nedojde ke změně lesního zákona, tak ve kategorizaci nemůže dojít. Budou to všechno lesy zvláštního určení. Dokud nedojde ke změně lesního zákona. Jasně, tak já měl na mysli posuny mezi lesy zvláštního určení a ochranným lesem. Tak to děkuju za to upřesnění. Víte, já takovou malou poznámku. Já jsem mluvil z přírody a víte, jste v podstatě vás poslouchal všichni úředníci. Ostrovský poslouchá a já uvedu jeden příklad. Pardubické rybníky. Paní Parkánová, tenká ministrině a pan Bursík otevřeli kvůli americkým radarům, že aby lidi moc nekřičeli, Pardubické rybníky udělali cyklostezku. Od té doby tam není čáp černý, není tam orel morský, ty hnízda v podstatě neexistují. Takže ono je potřeba taky se zamýšlet o těch hradcích v tom Pardubickém potoku, o těch čápech černých, o těch orlet a další těch živočiští.
že tím, jak se tam pustili ty lidi, tak se tam udělala strašně velká škoda. A jako bych mohl hodinu vyprávět na téma žiletkový plot. Já to byl tam před ty zahraniční televize. Tam udělali žiletkový plot, a likvidovali jeleny, vysokou, divoký prasata a podobně. Takové věci se dělat nesmějí. Děkuju. Děkuju za poznámku a asi se posuneme k dalšímu výseku celé té problematiky. Takže bych předal slovo Ivanu Gabalovi. Já si dovolím poděkovat ještě jednou za pozvání a velmi, velmi se omlouvám. Musím se vrátit na Vršovickou 65. Přeji vám všechno dobré všem v novém roce. Děkuji, nashledanou. Tak děkuji, já to zkusím nějak velmi stručně, že už tady hodně věcí zaznělo a dovolte mi pár spíš jako subjektivních dojmů, protože to byla první legislativa, kterou jsem zpravodajoval, tak jsem se tomu věnoval poměrně hodně a ten základní dojem, který bych řekl, je pro mě šokující, jakou mírou nedůvěry jsou obklopeny základní kroky, ať už se týkají vlády, ministerstev nebo parlamentu. To je prostě skutečně klíčový půdorys, díky kterému se tady i tak relativně jednoduchá změna, jakou je toto, prosazuje příšerně obtížně. Prosazuje, realizuje. A ono to zaznívá i tady. V principu je spousta lidí, kteří nevěří tomu, že se toho armáda jednoduše chce zbavit. Je spousta lidí, kteří nevěřili tomu, že vyhlášení HKO tomu dojde. Ve sněmovně, když přítomný ministr dá svůj osobní záruku, že k tomu dojde, tak se začne nachylovat ke kladnému hlasování. Mimochodem jeden argument, který tady nezazněl, jeden z vážných důvodů pro vyhlášení té HKO je, že tam zbude spousta té munice. Takže to prostě musí udržet na čistici. A teď já jsem měl možnost vidět i tu utajenou analýzu generálního štábu, která vyhodnocovala ty jednotlivé vojenské prostory. A samozřejmě vůči ní je možné vznést různé argumenty, ale podle mého názoru, jestliže se ten generální štáb rozhodl, že si ponechá ty další vojenské výjezdy a jejich principové prostory a tohoto se zbaví, tak je to prostě struktura, které se velí dotazovat se armády, jestli to chce nebo nechce, je prostě mimo kontext. A pro vaši představu, v současné době armáda České republiky se za 6 měsíců účastnila 60 mezinárodních cvičení. A to namíření těchto aktivit do stávajících prostor, i to, že se tam málo cvičí, je důsledkem rozhodnutí směřovat ten mezinárodní a společný výcvik. Jinam cvičí tady u nás zahraniční armády, spojenecké a využití infrastruktury a ty investice do infrastruktury jsou tam poměrně silné. Druhý faktor, který bych řekl, ten zákon obsahoval, a to tady nebylo dostatečně zdůrazněno, paní majorka, protože tak dlouho to dělají, Karel je taky, tak to ani nezdůrazní. Ten zákon obsahoval dvě důležité komponenty. Jedna byla vznik nových obcí a úpravy hranic i v souvislosti s restitučními nároky všech prakticky vojenských újezdů. A druhá komponenta toho bylo zrušení vojenského újezdu Brdy. Důvod vzniku těch obcí byl jednoduchý, protože všichni, kteří žili na území vojenských újezdů, byli silně trojováni na svých základních občanských právech, nemohli mít vlastní zastupitelstvo, nemohli volit, nemohli tam vlastnit majetek, nemohli tam dělat celou řadu věcí. To znamená, že žili v úplně jiném režimu, než my všichni ostatní. To znamená, ten primární důvod byl dát
a protože to byly jakoby souvislejší osídlení, dát jim možnost napravit nebo vyrovnat nebo dosáhnout standardu občanských práv, které tady máme všichni a které považujeme za samozřejmé a které samozřejmě pro řadu lidí, zejména některých, kteří žili mimo uvěst třeba Brdy ve středních Čechách a měli šanci se pohybovat uvnitř újezdu, já nevím, na Černo tam střílet, lovit a nevím, co všechno vyhovoval. Ale to primární a podle mého názoru možná významnější než to vojenské využití či nevyužití bylo to narovnání těch poměrů. Tomu odpovídaly i ty úpravy hranic, tomu odpovídal i ten problém, jak dlouho se to vleklo. Já jsem byl autorem toho návrhu na prodloužení toho termínu, protože hrozilo opravdu těžká časová kolize, vznik obcí, investice. To v našich složitých institucionálních i legislativních podmínek je vznik obcí něco jako přistání na měsíci. A vytvořili jsme příšerný systém, to musím říct. A to znamená, to, co tady bylo řečeno, ta synergie různých rezortů, lesů, budování infrastruktury, prostě vznik, já nevím, všeho toho, co obce potřebují, až po ty územní plány, je prostě daleko významnější než ten vojenský aspekt. A pokud je o vojenský aspekt, samozřejmě to naddimenzování těch vojenských prostor a bylo řečeno, odpovídá prostě armádě přes 100 000 vojáků a jejím cvičením. A nárokům a zejména taky poněkud jinému koncepci obrany nebo vedení války. My v současné době samozřejmě jsme někde na úrovni necelých 20 000 a mužů a žen ve zbraně, to znamená, že ty nároky na to cvičení jsou daleko menší. A jakkoliv tady cvičí naši zahraniční spojenci, tak je to něco úplně jiného. Pro vaši představu, ten rušený újezd Brdy stál ročně armádu zanedbatelných 70 milionů korun. A na výnosu těch vojenských lesů, myslím, že v roce 2013 bylo asi 210 nebo 240 milionů. Pro Radima Perlína přečtu, tříletá těžba divizí Hořovice Brdy 210 tisíc metrů krychlových, dřeva Horní Planá Boletice 160 tisíc metrů krychlových, Karlovy Vary Hradiště 60 tisíc metrů krychlových, Mimoň 120 tisíc metrů krychlových, Plumlov Březina 110 tisíc metrů krychlových, Lipník nad Bečou Libavá 200 tisíc metrů krychlových. A každý, kdo byl, někdy měl možnost být uvnitř vojenských lesů, tak věděl, že jsou v daleko lepší kondici a stavu než například státní lesy. To znamená, i to hospodaření, víno, zemědělský podnik a podobně, jakkoliv je to podružné, ale na tom nestrácela. Já jsem ale chtěl ukázat jednu věc, která mě přišla v dané souvislosti daleko podstatnější, kromě ten graf. Nám se obraná armáda dostala do mentálního stresu spořit za každou cenu. Uvidíte na grafu vývoj výdajů obraných vůči HDP a já si myslím, že jakkoliv ta redukce těch vojenských újezdů se rodila poměrně dlouho, tak byla akcelerovaná už teď potřebou prostě zbavovat se majetku, zbavovat se všeho a podobně. A to i v podmínkách, kdy opravdu tam byla letecká střelnice, to znamená to zatížení tou nevybuchlou municí, hloubkově prostě zaraženou území, a to území bude dlouhodobě jakoby nepoužitelné. Jo? Tak to samozřejmě i z bezpečnostních důvodů by asi bylo lepší, kdyby se to armáda nechala, ale rozhodli se, že to nechtějí, nechtějí to zajišťovat, nechtějí se o to starat. Malá část toho, tady to vidíte. Tady jsme někde ještě na ty roky, Lukáš, jenom prosím, trošku s tím šoupni nahoru, jo? Ještě. Jo. Tadyhle jsme, tady vidíte vývoj rozpočtu, tadyhle jsme někde v roce 2009-2010 a tadyhle jsme někde v současném roce. A výdaje má na obranu, tak, takhle se vyvíjíme. Tohle je plán asi podle té dohody budoucích vývojů.
A já si osobně myslím, že ten pokles a ta deprese byla taková, že oni se v podstatě dostali do té situace, že prostě odhazovali z té lodě všecko, co šlo, i děla. Jo? A ono, to není až tak smíchu, když si uvědomíte, že se to týká naší obrany. No, jestliže máme z hlediska standardu na to mít munici na 30 dnů, než začne fungovat kolektivní zásobování, tak my máme na týden. A to znamená, to je tam podepsáno také na tom a ta rychlost a v jistém smyslu i neracionalita toho zbavení se vyvolává ty pochybnosti, podezření a ty politické ataky. A pro mě bylo zajímavé vidět, že obce, které se bránily umístění amerického radaru, chtěly uchování vojenského prostoru a obce, které podporovaly umístění radaru, byly pro zrušení. A Západočeský kraj nebo Plzeňský akceptoval to zrušení, Středočeský neakceptoval. A šlo to napříč stranami, ČSSD byla velmi v tomto ohledu rozštěpená, to znamená, já jsem velmi podporoval, aby se udělalo exekutivní rozhodnutí. A ten parlament ho potvrdil, ale do poslední chvíle byl i ministr obrany strašený, jestli s tím projde nebo neprojde a uvidíme, co se odehraje v Senátu. To znamená, já když se vrátím zpátky ke svým poznámkách o svých zkušenostech, tak samozřejmě to naplnění těch občanských práv já považuji za jednoznačný plat a to dlouhodobý agonický odkládání toho rozhodnutí je vůči těm lidem prostě bylo nefér a je nadále nefér a měli bychom udělat maximum a vynaložit maximum prostředků, aby se ty obce dostaly rychle, protože to taky bude trvat, než se dostanou ten standard obraze řeče od školy až po poštu a je to dluh. Za druhé, podle mého názoru, jestliže je spor mezi obcemi a kraji, tak to prostě musí vláda rozhodnout, jestliže to parlament potvrdí, tak ty kraje a ty obce to musí nějakým způsobem akceptovat. Za další, zmiňoval jsem, že ta ochrana území má důvody nejenom ekologické a krajinné, ale především bezpečnostní. Z mého hlediska, a to říkám na půdě stůže zcela odpovědně, pro hlasování sněmovny byl ten ekologický argument marginální, ten bezpečnostní byl daleko významnější. To, což je dáno i složením sněmovny a celkovým odpadnutím jako ekologických agent z pozornosti té sněmovny a je potřeba to vnímat jako realita a zamyslet se nad tím, protože to říkám jako člověk, který přece jenom trošku k tomu má blíž. A poslední moje poznámka, a tím se vracím i na začátek. Já si osobně myslím, že jestli se nebudeme snažit budovat větší důvěru vůči institucím, ať už státu, nebo parlamentu, nebo lokálním, a kvalifikovanosti, kompetenci a určité férovosti jejich rozhodování, tak se tady prostě nebude kvalitně žít a budeme zžíraný tím, zda na nás někdo neušil nějakou bůdu. A teď je jedno, jestli je to ministerstvo obrany nebo ministerstvo životního prostředí, nebo jestli těch 200 pitomců v tom parlamentu se nesmluvilo a nejdou si tam vytvořit jako svoje vlastní stavební parcely pod záminkou vzniku HKO. Ta atmosféra, já jsem ji cítil trochu tady taky, takže jenom můžete vidět, že to je realita společnosti, to není realita jenom těch samospráv, ministerstev, institucionálních vztahů. A když si představím, že takto relativně jednoduchou, samozřejmou a nutnou věc, jako je napravení občanskoprávních poměrů pro několik, myslím, že 600 lidí to je, nebo 2000. 2600 je město Libavá. Jo, 600 je Libavá, 6 obcí. A nám trvalo tak dlouho, protože jsme pronásledovaní nedůvěrou, jestli opravdu ta vláda jde udělat to, co říká, tak si myslím, že se dopředu nehneme. Já vím, že to není asi dobrý sdělení, ale berte to, ani nechci moc diskutovat ty Brdy nebo prostě ty ostatní vojenské prostory. Sám jsem taky překopával Boletice a běhal tam, kde byl se samopalem. V těch dobách slavné armády, že byla absolutně neboje schopná.
Tak to není pravda teda. Je to pravda. My jsme byli tam samotná složili a jenom jsme spekulovali o tom, jestli ho máme, případně že máme Američanům dál vyčištěný nebo tak zrezavili, jak jsme ho měli. Ale já chci mluvit o něčem jiném. Ne? Toto není to důležité, to klíčové. Říkám to po roce a půl práce v tom parlamentu nebo sezení, ten problém důvěry a vzájemné důvěry se mi jeví jako v současné době absolutně klíčový pro to, abychom se vůbec hnuli v základních otázkách, ať už jsou to stavby, ať už je to EIA. Debata, která provázela EU, to prostě bylo dost hrozný. A myslím si, že je potřeba to vzít jako téma k zamyšlení, k určité sebereflexi a řešení v obecnější poloze, než je to jenom otázka. A já musím říct na závěr, že kdybych roky neznal tento spolek lidí a nezjistil jsem, že Karel Jech sedí na ministerstvu obrany a dělá tam tuto agendu, tak bych měl sám problém prostě vyvinout si dostatečnou důvěru v to, že to ministerstvo dělá všecko možné jako správný orgán k tomu, aby ty obce byly dobře připraveny, aby to vzniklo. Nehovořím o vojácích a o kvalitě rozhodnutí zrušení těch brd. Pro mě bylo daleko významnější ta otázka připravenosti vzniku těch obcí. To znamená, říkám, jako základní, je to relativně triviální věc ve srovnání s dalšími, které projednáváme, a ten problém důvěry se mi jeví jako klíčový, je to taky jeden z problémů, pro který podle mého názoru upadly ty environmentální agendy ve své signifikance, váze a respektu. Já děkuju Ivanovi Gabalovi a jenom navážu pár poznámkama k tomu, jak to vypadá v těch obcích, které mají vzniknout. Já sedím v kancelář s kolegou, který tady dneska není, protože už na debaty podobného zaměření nemá nervy. Bydlí v městě Libavá číslo popisné 65, kdybyste tam někdo měli cestu, tak se u Petra zastavte. Na Libaví je půl metru sněhu a minus 12, zpráva z dnešního rána. Ty lidi, tady to padlo to datum, na jaře roku 2012 proběhla anketa o tom, co si obyvatelé na území těch vojenských újezdů přejí, jestli přejít ke stávajícím obcím nebo vznik samostatných obcí. A od té doby, protože zákon o obcích neumožňuje vznik nové obce jindy než na nový rok daného kalendářního roku, tak se to posunulo až na první leden 2016. A 4 roky, to je hodně dlouhá doba pro ty lidi, kteří se účastnili ve svém volném čase a zadarmo prací v těch přípravných výborech. Je to do značné míry demotivující, protože oni vůbec netušejí, jestli se dostanou třeba do zastupitelstva těch budoucích obcí, až tam v březnu nebo v dubnu roku 2016 budou první komunální volby. Nikdo jim tu garanci nebo jistotu samozřejmě nedá a jejich motivace účastnit se dalších a dalších jednání o stavu majetku, o tom, který barák bude sloužit jako obecní úřad, o tom, jestli armáda zainvestuje do kanalizace nebo ne, a o tom, kdy to konečně bude, protože za tu dobu se vystřídalo několik ministryň a ministrů obrany a ten cíl ještě furt není jasný, protože teprve tím zákon a vyzbývce zákonu, což může být někdy v březnu, v dubnu letošního roku, se nastartuje teprve ten proces vzniku těch obcí. Ty obce mají proti řadě dalších obcí v Čechách řadu handicapů, třeba v tom, že jsou samozřejmě dopravně odlehlé,
nepamatovalo se na ně ve strategických materiálech jednotlivých krajů. A pokud třeba ve strategickém plánu rozvoje kraje je zmínka o těch vojenských prostorech, tak je to tam vnímáno jako bariéra rozvoje, jako překážka. Ale když budou ty obce žádat o dotace, ať už z programu rozvoje venkova nebo z evropských fondů, tak jedno z kritérií je ten váš záměr v souladu se strategickými dokumenty kraje? No, není, protože se na ty obce nemyslel. Ty obce budou mít další handicap třeba v tom, že neumějí administrovat projekty, ať už malé projekty nevládních organizací, protože tam nejsou žádná občanská sdružení a spolky v těle těch obcí, nebo projekty programu rozvoje venkova, protože ty obce zatím nemají právní subjektivitu, nemají účet, nemůžou žádat ani o ty drobné granty na komunitní rozvoj, třeba u nadace VIA nebo nadace proměny. Prostě neexistuje, nikdo s nimi nepočítá. V polovině roku 2016 bude polovina nového programovacího období 2014-2020 a řada projektů a výzev už bude zajímat a do toho přijdou nový obce bez zkušeností, bez nějaké dotační historie. A je to věc, kterou říkám druhým rokem na všech jednáních při přípravě operačních programů na ministerstvu pro místní rozvoj, na ministerstvu vnitra. Zatím se to v žádném operačním programu neobjevilo, že by tyto obce měly být nějakým způsobem zvýhodněny, preferovány, nebo jim mělo být nějak pomoženo, což je smyslem strukturálních fondů Evropské unie. Je tam řada věcí, které bude potřeba těm obcím pomoct, proto tam byl přijatý ten pozměňovací návrh, aby v prvních dvou letech existence měly dvojnásobnou daňovou výtěžnost, že po dobu 9 měsíců bude dosavadní služby zajišťovat armáda, než se ustaví zastupitelstvo a podobně. Každopádně těm obcím není moc co závidět, protože budou pořád na hranici vojenského újezdu, budou mít sice ne přímo za domem, ale půl kilometru za koncem infradelánu zase hranice vojenského újezdu. My jsme zkoušeli sehnat dotace do infrastruktury na těchto obcích, tak narážíme na problém, s kterými prostě pravidla evropských programů nepočítají. A když chcete zainvestovat, když získáte dotaci třeba na výstavbu vodovodu a kanalizace, tak minimálně 5 let nesmí ten majetek přejít do vlastnictví někoho jiného právním termínem z cizí. Čili když se teď staví na Libaví vodovod a kanalizace, je to bez dotace, protože to přejde do majetku obce. Když se zateplují domy, bytovky, není to možné realizovat z programu životní prostředí nebo z programu Nová zelená úspora nebo z integrovaného regionálního operačního programu, protože ty byty budou přecházet časem do vlastnictví těch lidí a podobně. Těch problémů je tam strašně moc, já nechci zdržovat a protahovat a dám dotazy, prostor pro dotazy. Honza Zeman se hlásil jako první, potom radním Perlín a měl bych asi několik věcí vyhlasovat, ta diskuze podle mě trochu opožděná, protože v podstatě rozhodl to teda, možná ještě budou nějaký potičky v Senátu a tak, ale v zásadě rozhodl to. No, důvěra, jak má tato společnost vědět armádě, respektive rezortu obrany, když má tolik afér, takový obrovský proběhání desítek miliard, mám vám mluvit, jako. Je pravda, že jsou některé věci, se jich vyrovnají, například doprava, vyrovnává dálnice, ale zůstaňme u věci. Ale tam taky jisté politické zájmy, no, některé obce to můžou vydělat, nebo se to aspoň myslejí,
některé prodělání. Tady to je prodělávna příroda, to je jako, a i přes tu KKO, která to může trochu změnit, ale ty tlaky budou velký a bude začít škodit už tím, že se to otevřelo, jo, ta zmínka o tom, jak byl Čáp Černý a některý další, to je taky na místě, a co jsem takhle viděl z těch několika se, když tam může, místa to tam vypadá docela ošklivě, prostě někteří turisté se zčínějí tak jako všude jinde. Další taková věc, co mě trochu zaráží, je konstatování, že v podstatě se bezpečnost zhorší v nejmenší ve dvou směrech, to je jednak ta, a dále jsme ztratí další možnosti, ale taky pod nějakou nevybuchovou munice. To pouze veliký problém a nedivím se, že se to mnohým jako nelíbí. Překvapením je taky nepříjemným, že prakticky nepřijde žádné maloplošné zvláštní území po vlastně Brd, což jako, myslím, že tam je řada okolí, kde by to mohlo být nějakým přírodem. Je tam 12 maloplošných chráněných území připravených. Tak bychom si to řekl pan Novejský, jako což ne, ale i těch 12 maloplošných malých je poměrně jako málo. No. Pokud jde o ty úspory, tak to je ta škoda. Věřím tomu, že ten rozpočtový sešup v tom hrál možná větší roli, než si mnozí jsou ochotni připustit, ale jako uvádět 70 milionů korun, když jde 63 na tu střelnici, která zůstane, to je potom trochu matení veřejnosti při nejmenším. No to je zase i tady otázka té důvěry. A pokud ty nové vesnice, souhlasím s tím, že jim není co závidět, to, co říkal Karel, možná to bude ještě horší. A jako, že děkuju, já jsem tam teda žádný dotaz nezaznamenal. Předtím armáda je vybavená v současné době největší důvěrou mezi všema institucema ve státu. Za druhý je určená k obraně a je potřeba vycvičila k obraně a není to agentura péče o životní prostředí. Není to prostě. Děkuju, radním pevný pořadí. Já mám jeden dotaz na Ivana Gabala, jestli se neobává v procesu projednání a schvalování toho zákona v závěru Senátu. Já jsem vzhledem k politickým, teda souvislostem, který jsi zmínil, tí vůli, nevůli sociální demokracie a rozpočtu sociální demokracie, bych možná očekával, že Senát ještě bude mít nějaké této věci, nějaké obstrukční nebo nějaké zdržovací nebo nějaké problematické kroky. Tam, jestli se neobává tohoto kroku. Pak mám dotaz na Karla. Nebo jestli tedy vzniknou ty nové obce, teď se týká tedy všech těch vojenských újezdů, a zůstanou nějaký obyvatelé ještě stále uvnitř, nebo jsou všichni ty obyvatelé, všichni jsou, děkuju za kývání hlavou, to je odpověď. A pak mám teda komentář k těm vzniku těch nových obcí. Já nejsem tak úplně přesvědčený, že to je tragická záležitost. Je to obtížná, nikoli však super obtížná. Víte, máme v Česku třeba na území okresu Plzeň sever obce, které jsou v mnohem periférnějších polohách, než obce třeba na obvodu Libaví. Jo? Nebo jsou v srovnatelných polohách. Ty obyvatelé tam žijí, ty obyvatelé tam nespadly z měsíce, ty občané vědí, jak to funguje. Jestli jsou teď ve strašném stavu, hlediska vybavenosti, technickou infrastrukturou, dopravní infrastrukturou, pak se na mě nezlobte, ale je to do značné míry vizitka armády, která byla správcem toho území a jako správce toho území, byť souhlasím s Ivanem, že to není funkce té armády, ale měla se tedy o to území nějakým způsobem starat. Takže jak se já předpokládám a chci věřit, že se nějakým způsobem starala. Ano, bude to pro ně obtížné, ale není to opravdu fatální krok. Těch příkladů je několik z minulosti, kdy prostě se jaksi dramaticky proměnily sociálně ekonomické podmínky a přesto ty obce tedy nějakým způsobem byly schopné přežít. Takže to není tak těžké. To, že nedosáhnou na žádný granty a na žádný dotace, je samozřejmě smutný, ale těch obcí, které nedosáhnou nikam, je 6254 obcí u nás velké kvantum, které si nesáhnou na dotace. První věc, kterou bych učinil, kdybych já byl v pozici tedy toho, kdo ty obce bude spoluzakládat, je jejich zapojení do místních akčních skupin. Zapojení do masek, pokud v tom kraji existují. Velmi dobrá existuje maska v okolí Hradiště,
nevím, jaké jsou masky, existuje velmi dobrá maska z jihu, tuším, že z plzeňské části Brd, ale to teď nechci říkat, ale zapojil bych je prostě ty obce. A už teď ty budoucí aktivisty, řekněme, v tuto chvíli s nejistým zvolením bych zapojil, aby tam získávali informace, tam získávají kontakty, tam získávají možnosti, tam získávají možnost realizovat svoje projekty. Do tedy maset místních akčních skupin financovaných z programů. A poslední poznámka, v roce 2016, Karle, bude rádi, když zahájíme čerpání prostředků z operační produkt, protože to zpoždění už je teď takový, že nominálně sice budeme v polovině a s tím souhlasím, ale věcně víme svý. Takže já k Senátu, já to nemůžu odhadnout, myslím si, že ten vnitřní štěp uvnitř ČSSD se může do toho Senátu promítnout a nemusí. Osobně bych řekl, že průchod Senátem bude záviset na osobním nasazení ministra obrany, které ve sněmovně nebylo zase až tak amazing. A je prostě potřeba na tom udělat tu práci a věřím, že ji tam teď ministerstvo udělá a nechci, aby Karel se k tomu vyjadřoval. Předpokládám, že kdyby to Senát zamítl, takže sněmovna provede přehlasování, protože myslím si, že ten argument, který tady byl, ne to zda dosáhnou nebo nedosáhnou ty obce na strukturální prostředky, ale to jestli ty obce vzniknou nebo nevzniknou a v jakých podmínkách ty lidi budou užít nebo nebudou, je prostě opravdu kriteriální věc, klíčová věc, kterou bude potřeba posunout. Já jsem teď ztratil pořadí přihlášený. Já dám přednost tady panu kolegovi, protože by už jste měl slovo. Ale on je mladší než já. Tak jasně, já vás to si potřebuje, takže... Ještě jednou Emanuel Svoboda. Já jsem se minulý účastnil besedy nakladatelství akademie, je tam nahoře v prvním patře, tam sál, byli to právě k Brnu. Byl tam zoolog a... herpetolog. Jak dělá brouky, tak tam říkali, že tam dělá průzkum. Hlavně v tom bezlesí, kde byly ty vesnice, tak je tam nádherný spektrum kriticky ohrožených brouků a motýlů. A má strašné obavy, jak říká tamhle pán, protože to jsou sběratelé, že jo, a jsou ochotni za tyhle ty rarity zaplatit. Jo, takže když se to úplně odevře, to si rozkřikne. Už je to otevřený. No, takže to tam vyzbíraj a bude tam nic teďka. Podle mýho by se to dalo řešit jedině tím, že by se tam udělal takový skanzen, normálně obytnej, malozemědělská výroba, jako tam byla ve 30. letech. Jsou tam nádherný krajský odrůdy starých ovocných stromů, protože ty lidi ve 30. letech tady hospodařili a přitom ta bohatost, jak botanická, zoologická, byla úplně nádherná, že oni tam třeba vojáci zajedou se sekačkou, že všechno to tam rozmíleli, ale to, ono se to zpamatuje, že? Ale chtělo by to zkrátka udělat jako jiskance a za druhý by to chtělo udělat jako Yellowstone, že by jenom omezený počet lidí po určitý den a s průvodcem. Na tenhle ten skanzen, on mi to tam ukázal, že jo, šlo by na to čerpat i evropské peníze, jo. Je to opravdu klenot, říkal tenhle ten pán, jo, to není ani v národních parcích, co tam někde je, jo, takovýhle moudnosti. A chce to normálně udělat krásný management a zase management na ty lidi, aby tam chodili jenom v určitém počtu a tohle. A bylo by to i pro zaměstnanost a pro nechat to opuštěný. Tady paní doktorka Kubíková vám to říká jasně, to zaroste normálně, no bez lesí zaroste bezcennýma svrchama. Nebylo, protože původně byly třeba tady v téhle krajině byly zubři, byly tady losy a ty se starali o to, to byl přirozený management, ty se starali o to, že ty rostliny tady byly, ty už jsou tady od poslední doby ledový, hned po ledový době,
od té doby tady jsou zhruba těch 15 tisíc a teďka, o tom teďka přijdem. Lidi to vyzbírají, tamhle už zmizeli tam Vorli, zmizeli tam Čáv Černý, je to nesmysl tam pustit, dáme 2000 lidí na bajkách, jo, no tak to jako je úplně, to je nesmysl. No a tohle to se může dělat KKO, tam může přijít 10 tisíc lidí, klidně, můžou tam pořádat takovouhle. Nebo tento náměstek měl jiný povinnosti, který... No, ale já říkám jako... Pokud můžu odpovědět, co jsem postřeh z minulých let, byl připravený projekt, který měl podpořit evropský program LIFE na přípravu managementu a přípravu návštěvnické infrastruktury na Brdech. Tím, jak se zrušení vojenského újezdu posunulo o rok, tak tenhle ten projekt, respektive ta žádost, stručná brožurka asi o 5000 stranách, je připravená v šuplíku k realizaci. To je jedna věc. Druhá věc je, co se týče Zubra, tak na tomhle tom pracuje OPSK Česká krajina a pokud vím, tak má v Polsku už koupených 5 Zubrů a intenzivně se vyjednává o tom, že se na území Brd a nebo Hradiště, ještě není úplně Brd nebo Doupová, ten Zubr vrátí a vysadí. Je tam trošku zádrhel v tom, že se změnilo personálně vedení vojenských lesů a statků. S bývalým ředitelem a s bývalým náměstkem to bylo domluvené, teď se to bude muset předjednávat znova a legislativní zádrhel je v tom, že se trošku musí upravit myslivecká legislativa, protože Zubr není zvěř, která je na seznamu lovní zvěře a nedá se legálně zastřelit, jo. Což jako je... Dá se zastřelit a nedá se tím pádem ani regulovat jeho stav, ale počítá se s tím. Tím, jak se posunul o rok vlastně ten termín zrušení vojenského újezdu, tak tyhle ty připravené kroky zatím spěj, ale vím, že se s tím počítá, takže se na tom dělá. K tým poznámce, že v okamžiku, kdy se přestane na těch cílových plochách nebo opadových plochách střílet a zaroste to vegetací, ono se to v podstatě už děje. Ono se to děje, protože udržovat bez lesí prostřednictvím dělostřelecké munice je nejdražší možný způsob, jak to dělat. Když si spočítáte, co stojí jedna stovka náboj do tanku a... I to není pravda, ta odbevesku se vybuchuje samovolně teďko. Tak je to strašně radí. To, co tady bylo vidět na tom grafu, propad výdajů na armádu, tak já bych vám mohl, kdybych nebyl vázaný nějakým tajemstvím, ukázat velmi podobný graf využití vojenských prostorů a počtu cvičících vojsk v posledních letech. Bývaly roky, ještě koncem 90. let, kdy se konalo jedno velké cvičení na Litaví za rok a jedno velké cvičení na Doupově za rok. Pak se to začalo střídat, jednou bylo cvičení na Doupově, jednou na Litaví. Ono to cvičení totiž něco stojí, že jo? To nejsou jenom lidi, to není jenom nafta, to je i ta munice, která v podstatě není. Jak jsou sklady zprázdní, tak takové cvičení vyjde na řádově desítky milionů korun a když ty desítky milionů korun prostě nejsou, tak si můžete udělat štábní cvičení, ale uděláte si cvičení s ostrýma střelbama, protože prostě není čím.
A pokud je čin, tak je to munice, která je těsně před hranicí životnosti, tak jako laciv, který má svoji expirační dobu, tak i ta munice. A tohle ta munice těsně před hranicí účinnosti, samozřejmě, když ji vypálíte, tak má nižší procento toho, že opravdu exploduje. A proto tam zůstává tolik zapíchnutý, nevybuchlý munice, třeba metr pod zemí. Tohle to jsou všechno souvislosti, které jsou, já nevím, proč je do dneška ta komplexní analýza vojenských výjezdů v nějakém stupni utajení, před půl rokem to bylo na internetu, ale pořád to má prostě porazítko a je to tady pod záznamem, takže dám prostor pro další dotazy. Já ještě k tomu zubru. Ty zubry, které volně jsou v Ralsku, tam jsou poměrně vypuštěný. Na Šumavě jsou losy, ty se nám sem vrátili, vlci, že a tak dále. A já bych ještě chtěl říct k vám, pane senátore, k těm vojenským lesům. Vy samozřejmě máte pravdu, že jsou úspěšný, ale ono to není tak docela pravda. Protože za A, mluvím o Brdech, v těch Brdech ty původní lesy oni vykáceli a oni jsou právě příčinou toho, že tam dělají ty monokultury, ty hrozný monokultury. Což by nebylo tak hrozný. Horší je, že z těch částí, kde byla ta pitná voda, tak tu vodu všechno stáhli pryč. Nenechávají tam, to bylo na jiný téma. K těm vojenským lesům ještě. Oni vydělávají nějaký peníze, to je pravda. Uvedu příklad, mám rád příklady. Kýžecí stolec, Boletice, vojenský újezd, přišel Kyril, položil to tam ve velkém. Vydělali lesy strašný peníze. Ale stát prodělal. Kdyby se tam byl tenkrát se mnou, s tím mým psem, tak tam najížděl jeden holandský, německý, rakouský, britský kamion za druhým s těma vlikama a odváželi to do zahraničí. Tam stály speciální vagóny na těch tratích, třeba v Planý, tam to bylo plný nádraží pořád a odvážel se to pryč. Oni nám se potom posílali ty prkna, ty hranoly, ty podlahy a tak dále. Ukončím to touto myšlenkou. Ve Volarech komunisti postavili velikánskou fabriku na zpracování dřeva. Ta se zlikvidovala, místo aby to dřevo zpracovávalo. To je jedna věc. A teď ukončím to ještě dvou věcí, respektive třetí ještě bych měl. Vy tady mluvíte o těch lidech v těch obcích, co tam teda bydlejí. Když tam půjdete ve druhé s tím hajným, s tím dřevařem, s tím dřevorubcem, s tou ženskou, která tam sází ty sazenice, tu vůbec nezajímá, že bude patřit pod obranu, pod tamhle tu vesnici, nebo oponu vesnici. Oni jej zajímá jenom jedna věc, aby měla práci, aby furt měl práci, aby dostali výplatu, ale kam patří, to je úplně jedno. A důkazem je to, že potom k těm volbám do parlamentu, nebo do toho senátu, tam by přišel nikdo. Ještě se vrátím k jiným myšlence. Ne, nezlobte se na mě, co vy chcete říct. Já jsem si představoval, že jsem přijde, že tady budeme mluvit hlavně o té přírodě. Protože dneska Brdy, to už není armáda, to je to cháka, to je ta příroda. O to se tady neřeklo vůbec nic. A tady ten pán, co tady mluvil, má velkou pravdu. Tím, že tam ta paní Parkánová upozorňovala, že ona mě podala kvůli Brnu trestní oznámení, ona tam v podstatě pustila ty lidi, což byl strašně velký průser. Já vím, že jsem rozumnej člověk, že se to nezastaví, ty lidi už tam budou, to už tam jako se nedá udělat, že tam nikdo jako nechodil. Ale je potřeba mluvit taky o té přírodě. Děkuju. Já vám hnedka dám slovo. Myslím si, že po Kyrlovi tam rozhodně nestály britský kamiony a po Kyrlovi byla taková, myslím, že jste se spali, že byla taková nabídka nebo takový převis nabídky kalamitního dřeva, že to nebyly schopny české kapacity vůbec pracovat. Co se týče dřeva z vojenských lesů, až pojedete na tu Libavu, tak se stavte u toho Petra. Libavu, a
zeptejte se ho, jak se řeže na cirkulárce dřevo z Vojenských lesů, kolik tam zničil na tom kotloučů a pak si začal kupovat palivový dřevo radši od lesů České republiky, protože když chytnete na cirkulárce šrapnel anebo nebo nábojnici ze samopalu, takže je to, do Ruska, do je to docela, docela zážitek. Vezmou detektor a ty kolo jsou tady panu kolegovi zbužil toho, děkuju. A ty kovy si tam stromě označají, takže ani dál úplně se nepráskají. Kolego lesníku, máte mělnou nějakou představu, že vojenské lesy tam změní růst, nebo ano, čímu? Těch smrky, tam pěstovali feudálové minimálně 200 let, od 17. až do 20. století. A ty mladší porosty jsou výše, zbytkem mnížkové kalamity, kde padlo milion kubíků a byly vysázeny. To znamená, dnešní smrké porosty jsou vlastně zbytkem feudálního hospodaření a velkosrbského hospodaření od 17. a 20. století. Já řekl lesy, já řekl vojenské lesy. Dobrý. Ale teďka dotaz na pana poslance, vy jste řekl, že 70 milionů jsou náklady na loňský újezd a 230 milionů korun je zisk nebo hospodářský výnos. Líbí se Hořovice nebo celý to lese? Já jsem mluvil jenom o Brně. Takže Hořovice líbí se? Jaký výnos? To, co oni nechvěděli. Jsou to budou Hořovice. Ústě čisté vychází, jestli se těží Hořovice. Ten výnos je možná větší ještě. Já jsem hledal ty čísla, dva. Ale už to vychází, to jsou poměrně vysoké těžby. Je fakt, když jsem tam byl jednou v životě na dozoru, jsou tam, vždycky tam byly velké kalamity, právě díky té druhé skladbě. 100 000 kubíků, 200 000 kubíků, žádná míra. Mimo Kirillu a mimo těch dalších, tam byly ty běžně větrné kalamity, většinou na té západní části. Ta jižní část zůstává víceméně zachovaná a ta západní tady je opravdu tady velice udělaná. A možná tady pan kolega mluví o roku 2012, kde zkrachovala firma pana Mičánka a veškeré kapacity vrhl na pár měsíců právě na Brdy. To znamená, že pomohl vojenské lesy k velkému zisku, co by si pomohl teda k využití kapacit, ale bylo to pár měsíců. A bylo to pouze v té západní části. Ta východní část byla netknutá. To je takový druhý dotaz. A bylo to pár měsíců, čili o to nemusí ani čísla moc jako uvažovat. Ale fakt je, že jestli je takový zisk, jsou tam teda zaštřené zásoby, výrazně zaštřené zásoby, protože skutečně ty lesy byly především vojenské. A těžební činnost byla až druhořadá, třetí řada. Tak právě o to bude větší význam ekonomický na udržení a na přeměnu těch smrků na jinou část. Bez těže se nedá žádná mrokultura provést. Nedá prostě, to je marné. To znamená, naopak, ano, velké těžby zaměstnávají pokud možno místních lidí, k tomu samozřejmě musí být ta dopravní infrastruktura. Po těch Mičánkových rabovacích nájezdech tam se skutečně musí ty cesty spravovat, protože to byly kantonromy. Možná se dokonce jedná o nějakou budoucí okresní silnici, to nevím. Jako, ne, ale potřebuje to dřevo vytěžit, jo? Samozřejmě, ale doprava bezeškodná musí být prostě souhladu tady s potěžbou a navíc se vlastně část těch zisků investuje zpátky do toho lesa. Je jednoduché prodat dřevo a peníze někde dát na nějaké konta. Horší je potom za to zase zpátky, vracet zpátky do cest, do pasek, do ošetřování a do dalších věcí. Já bych řekl, že ty Brdy by se měly uvést do původního stavu, do historického stavu. Já jsem argument toho výnosu a nákladu uváděl jenom proto, že ten vojenský újezd nebyl pro armádu finančně ztrátový a nevýhodný. To znamená, ten finanční argument, který uváděl pan ministr na počátku, byl, abych tak řekl, trošku mimo tu podstatu věci. A nechci zkoumat, jestli se tam těží moc nebo málo, já nejsem tím, kdo by tomu rozuměl. Ale jednu poznámku mi dovolte. Já jsem nebyl zvolený a nepřísahal jsem na ústavu proto, abych akceptoval argument, že někomu je úplně jedno, jestli má nebo nemá občanský práva. Já jsem prostě povinen se starat o to, aby jen. Jistě, samozřejmě. A ten člověk se na to dívá jinak, že? Kdybychom měli jednat takhle podle veřejného mínění, tak ty občanský práva polovina lidí musí mít. Jenom polovina? Já bych nedat, aby jsme se tady dostali do polohy projednávání výroční zprávy vojenských lesů a do polohy dozorčí rady vojenských lesů, protože je to problematika, která už trochu přesahuje to dnešní téma.
Já bych tedy dal poslední dva dotazy, paní kolegyně, pan kolega a ještě někdo třetí a ne, tak prosím. Já bych jenom chtěla říct se k těm znalostem o přírodě a brdem. Podrobný materiál v posledních letech zpracovávala Agentura ochrany přírody. Ten materiál je tedy na tom vedení Agentury ochrany přírody a zřejmě teda také na ministerstvu uložen. Je to podrobně zpracováno botanicky, jsou tam vymezená ta zajímavá botanická území. Je to zpracováno i po té zoologické stránce, po biologické stránce. Už asi před 10 lety vyšla podrobná kniha o brdech, kterou redigoval doktor Němec, takže jaksi přírodovědných materiálů o brdech je skutečně hodně. A bylo tam v tom posledním materiálu vymezeno i tedy to území a jednalo se s těmi obcemi, takže kdo se chce s tím materiálem seznámit, rozhodně má možnost si ho opatřit a o těch brdech se skutečně ví dost a v podstatě byly materiály ještě více jak před 100 lety a napsal profesor Domin takovou základní studii o přírodě brd, takže už z té doby je možné čerpat materiál o tom území. Navrhoval dokonce Národní park tam, tehdy. No, pak byly spory o ten vojenský prostor, že jo, to byly zase memoranda proti tomu a no. Já děkuju za tu poznámku, to je ten materiál, z kterého se v roce 2012 vycházelo, že se předjednávalo vyhlášení CHKO a plán péče. To je to, co pan náměstek slíbil, že bude zase zpátky na webových stránkách Agentury ochrany přírody a krajiny. Ono to tam bylo, pak to na rok a půl zmizelo a pan náměstek Vlojský slíbil, že to tam během pár dní bude zase dostupný. Bylo toho opravdu nějakých 50 mega, jako opravdu strašně velký množství. Prosím pana kolegu. Velice stručně. Děkuji panu poslanci, že má zájem o lidi. Já si myslím, že to je to důležitější. Dnešní sílení útvary v těch vojenských újezdech, to jsou totalitní skanzeny, opravdu mizerné totalitní skanzeny. A čili tím pádem, že dostanou ty lidi šanci k nějakém rozvoji, tak se to může během pár desítek let výrazně změnit lepšímu. A druhá věc je radši teda skanzeny bloukoviště nebo skanzeny přírodní než skanzeny armády, to byly ty naši bývalé armády. K tomu, to, co musím říct, že mě malinko na té věci překvapuje, že dokonce teda ve vašem prostředí nadále převažuje preference, aby se to chránilo jako vojenský skanzen, a oproti tomu nemáte důvěru v to, že to ministerstvo životního prostředí to CHKO dokáže prostě přivést do nějakého udržitelného stavu. No, to je, jestli vy rozumíte to, co se snažím říct celou dobu. Jo? Vy máte pocit, že když se tam bude letecky bombardovat a nikdo tam nebude smět, takže je to lépe chráněno, než když to vymezíme jako CHKO. A já si myslím, že to je právě o té podstatě prostě hluboké nedůvěry v odpovědné jednání lidí. Já ten point jsem vytáhnul schválně, mohl jsem jít do detailu k toho projednávání, ale tohle na mě z té situace dýchlo nejsilněji. Jo? A to znovu říkám. A to byla jednoduchá věc. Já si vzpomenu na projednávání zákona o školkách a prostě jako ten syndrom absolutní nedůvěry je základní rozdíl podle mého názoru. Já jsem teď předkládám návrh úplně z jiné opery, nebo budu předkládat na distanční volbu elektronickým hlasováním ze zahraničí. První reakce na české politické scéně, to budou zase podvody. A teď, když já říkám, celé anglosaské právo stojí na tom, že věřím tomu, že budete jednat čestně a všechny příklady zemí, které to používají, o tomu nasvědčují. A teprve, když někdo podvede, tak pak jde sankce. Zatímco my jsme si to otočili a v tom je, myslím, ten přesah toho bolševika. Já stavím legislativu na situaci, protože jste podvodníci.
A myslím si, že tohle je něco, kde bychom se fakt do hloubky měli nad tou situací zamyslet, jestli ten stát budeme schopni vést jako tímhle způsobem. Já si myslím, že to asi nepůjde. Tak, já vám děkuju, že jste přišli na takový marginální téma. A Děkuji ze všech panelistů a i za ten závěr, fakt je ten, že ta nedůvěra a vyměla plnou zákona na ochranu přírody je hodně velká. Čili příští beseda zkuže bude jako tradiční první úterý v únoru a bude to na téma komunitní zahrady, gerila gardening a zahradničení ve veřejném prostoru. Děkuji všem a nashledanou.